Tak, milé dámy, milí pánové, dobrý podvečer. My jsme velice rádi s Katkou, že tady s vámi můžeme v Košicích být. Já si vezmu ten klikr, když tak jestli můžu. Kdo z vás chce vědět, jaký má Adéla talenty? Ne, dneska máme na to dokonce slide, protože jsme neměli. Kdo chce vědět, jaký má Adéla talenty? Dobrý. Tak a zkuste teda hádat, já vám to za chvíli ukážu, zkuste hádat, jaký má Adéla, Banášová, Vincová talenty. Pohotovost, rečník, další, pojďte. Ano, pojďte dál. Empatie, já to začnu psát, tady jsou ty fixky. Takže humor, rečník, naslouchá. Počkejte, abych se neptal. Ne, to říkala Adéla, nebo vy? Aha, tak pardon. Tak jo, takže půvab, dobrý. Ale platí to, jako jo, to je jasný. Tak další. Tanečník. Improvizace tady byla, že? Improvizace, aha. Věděli byste něco dalšího? Spontánní. Zpěvák, aha. Takže všestranná asi. Ještě něco dalšího? Přirozená, autentická. Dobrý. Tak já myslím, že to je hodně, že to stačí. My se vám teďka v rychlosti představíme a pak vám ty talenty ukážu. Tak, jak už tady řekla Adélka, jsem dlouhou dobu působil v Microsoftu a dlouhou dobu ve vedení. Naposledy jsem byl prezidentem pro Evropu 8 let a pracoval jsem s Billem Gatesem. To, co jsem udělal úplně jinak než ty ostatní manažeři, bylo to, jak vlastně jsem pracoval s lidma. Já už od mládí věřím na to, že člověka nemůžete předělat, že ten člověk má nastavený to vnitřní prostředí, jak ho má nastavený. To, co udělat můžete, najít v něm nebo pomoci mu najít to nejlepší, co v něm je a to rozvíjet. A to už jde dělat vlastně od dětství, jo, protože ty talenty jsou dány geneticky a je špatná otázka, jestli mám talent a správná otázka, na co mám talent, protože geny má každý, tudíž talent vlastně má každý. A potom vlastně, když jsem tvořil ty týmy, tak jsem se snažil, aby, tomu se říká flow, kdy ty lidi dělají něco, co je baví, kdy jsou nejenom úspěšní, ale jsou i šťastní. To určitě znáte, když děláte nějakou činnost a vlastně nevnímáte čas, prostě baví vás to tak, že nic jiného nevnímáte, jste tady a teď. A snažil jsem se tohle aplikovat i u těch týmů. Když jsem vlastně podědil jeden tým a zcela jsem otočil práci s lidma, protože do té doby byla ta práce zaměřena na tom, jak odstraňovat neustále slabiny, což samozřejmě zabrání tomu nebo umožní přežití, ale neumožňuje to dlouhodobý úspěch. A potom vlastně, jak ty lidi dávat dohromady, tak najednou ten tým byl 4x za sebou nejlepší tým na světě. Dneska vlastně podle toho učím a koučuju top manažery, tady třeba člověk asi, kterýho možná znáte, Petr Krútil je šéfem slovenský Erste. Jsem mentálním koučem českého olympijského týmu, koučuju několik olympijských vítězů a mistrů světa. Vlastně pracuji ale i s trenéry, s umělci a Katka, s kterou jsme se potkali zhruba před 3 lety, to, co já učím dospělí, tak vlastně přepsala pro děti. Zítra tady mimochodem učíme kurz, ještě tam je pár volných míst, tak kdybyste chtěli tady jako i stoleček, dá se tam přihlásit. Odemykání dětského potenciálu a tím kurzem prošlo v Čechách, na Slovensku, my to učíme už i vlastně ve Velké Británii, 3000 dětí a přes 3000 rodičů. Dělám různý rozhovory, kdybyste si chtěli něco poslechnout, tak mám na Rádiu Z. Myšlení první ligy je pořád a s Katkou máme vlastně pořád na frekvenci 1, typy frekvence 1 pro chytré rodiče. Já jsem napsal knihu Pozitivní lídr, která je teďka v 6 vlastně zemích na světě, včetně Číny, Ruska, Velké Británie, Ameriky a tak dále. A spolu jsme napsali Odemykání dětského potenciálu, obě dvě zatím jsou ještě tady vedle k dostání. Tak já předám slovo Kátě na chvíli. Děkuju, krásný dobrý večer i za mě. Já už to vemu jenom v rychlosti, abychom začali. S přednáškou nemáme tolik času. Takže já vám řeknu spíš, jak jsem se k tomu celému dostala já, jak tady ten projekt Odemykání dětského potenciálu vznikl, i jak jsme se seznámili s Honzou. Tak když začnu úplně historicky od sebe, tak mě vždycky strašně bavilo se starat o děti. Tam to vlastně začalo, když sama jsem byla dítě kolem 10 let, tak jsem hlídala děti všem možným sousedům, známým, příbuzným. Hrozně mě to bavilo.
Potom samozřejmě jsem prošla takovou tou etapou babysittingu, takže ve všech možných rodinách jsem hlídala různé děti. Až jsem pak strávila vlastně 6 let v jedné rodině, kde měly děti 3 děti v předškolním věku. A tam mě to začalo fascinovat nejenom z té praxe, ale spíš teoreticky. Každé to dítě bylo naprosto jiné, mělo úplně jiné talenty, chovalo se, reagovalo jinak, komunikovalo jinak, takže jsem se o to začala více zajímat. A nešla jsem teda na pedagogickou fakultu, což by se nabízelo. Většinou se mě děti ptají, že proč jsem nešla dělat teda paní učitelku. Já jsem asi v té době neměla ten správný vzor v nějaké učitelce, že bych to chtěla dělat, takže jsem šla spíš takovou svojí oklikou, svojí cestou. A na té cestě jsem právě potkala Honzu. Takže zpětně jsem za to moc ráda, i když máme samozřejmě velký respekt ke všem učitelům, i spolupracujeme s učiteli ze školami. No a takhle jsme se vlastně seznámili, jak říkal Honza, já jsem přepsala vlastně jeho zkušenosti, ať už ze světa osobního rozvoje, z Microsoftu, ze silnými stránkami, s talenty do toho světa dětí plus nějakých nových progresivních vzdělávacích systémů, o kterých ještě dneska budeme trošičku hovořit. A takhle to celé vzniklo. Takže jak říkal Honza, už vznikla knížka, máme online kurzy, normální klasické kurzy, jak pro děti, tak vlastně pro studenty, středoškoláky, pro rodiče. Já ještě kromě toho jsem teda členkou Harvardského institutu koučovacího, prošla jsem koučovacím výcvikem samozřejmě tady pod vedením Honzy. A ještě úplně taková okrajová věc, to většinou teda zajímá spíš děti, ty tady dneska nejsou, ale možná to bude zajímat i některé z vás, kdo máte třeba doma pejska, tak já mám bublinu Border Collie, tady na té fotce s námi a vlastně s bublinkou se věnujeme tak okrajové kanisterapii. Možná znáte, co to znamená, je to vlastně prostřednictvím pejska se pomáhá většinou buď dětem, nebo samozřejmě i dospělým, my se věnujeme hlavně dětem, navazovat nebo rozvíjet nějaké třeba komunikační schopnosti. Většinou jsou to děti, co mají nějaké znevýhodnění, ať už je to fyzické nebo mentální, nebo nějaký nižší práh autismu a tak dále, tak ten pejsek jim pomáhá nějak jinak se rozvíjet nebo komunikovat. Takže tolik asi k nám tak, můžeme. Tak perfekt. A teďka už ty slíbené talenty. Takže Adéla, a já vám, on to je anglicky, ale já vám dneska to popíšu, to bude nejjednodušší. Adéla má tyto talenty, adaptability. Jsou lidé, kteří jsou velmi flexibilní, ví si rady prostě v nových situacích. Já to dělám 20 let, tady to, a vysledoval jsem, že to mají třeba lékaři, kteří pracují u záchranných služeb, tam musí být adaptibilní, třeba chirurgové to mají, má to horská služba, ale mají to taky dobrý moderátoři. Má to třeba Marek Eben, Jan Čenský a samozřejmě Adéla. Jo? Takže to je flexibilita a to jste se tam docela trefovali do toho, někde, když se na to podívám. Druhý, samozřejmě komunikace o komunikačních schopnostech. To třetí, vy jste tam říkali, že umí naslouchat, to je ten relator v podstatě. Jo? Relator je člověk, to jsou vztahy, to je člověk, který má empatii, a vlastně nemá možná tisíce kamarádů, ale možná desítky nebo stovky, ale ty, který má, tak vlastně se jim věnuje a znají se dobře navzájem. Jo? Takže to jsou ty vztahy. Potom tam je zvláštní talent, a to vy jste říkali, že je humor, improvizace a tak dále, a to je ta connectedness. Connectedness je člověk, který je schopen vlastně spojovat relativně nespojitelný fakta, informace a často i lidi. Já vám to vysvětlím. Kdybyste před 50 lety někomu řekli hory a kolo, tak nikomu nic nenapadlo. Pak ale přišel někdo s tímhle talentem a řekl si horský kolo a už to bylo. Takže u ní se to hodně projevuje, si myslím, tím humorem. A developer je člověk, který se snaží vlastně o rozvoj těch ostatních. A já myslím, že i to, že ona je patronkou téhle konference, tak o tom svědčí. A navíc třeba já, když jsem se díval na ty její show, tak tam se nejenom člověk pobaví, ale se tam i poučí. Jo, jako já si pamatuju, když jsme byli v tom trochu jinak, takže tam byl vlastně ten tanečník, že jo, z kterého si jste dělala prdel pořád, jako jo, ale to nic, jako, no to tak je, jako jo. A pak tam byla ta zahradní architektka, to, že to bylo fakt jako poučný, jo, prostě, že jsem to poslouchala tak. Takže to jsou vlastně talenty Adély, to je proč je taková fantastická moderátorka, proč mimochodem jako Armani to ví taky, takže Armani dělá takový trička, tohle znamená Adéla, jo. A víte, co tam ještě dává Armani? Adéla je jednička. Rozumíte, jo? A tady je, že je autentická, takže to vědí i u Armaniho, jo? Prostě tohle z toho. Tak, a teďka, přátelé, to vykopneme. Když se to dítě narodí, tak my máme 100 miliard mozkových buněk. A ty buňky se začnou velmi záhy propojovat pomocí takových spojek, kterým se říká synapse. A ty synapse se propojují tím rychleji, čím víc to dítě dělá činnosti, na který má přirozený talent.
To dítě to pozná, ne že by bylo tak sofistikovaný a chytrý, že ví, co je jeho talent, to tak není, ale ono od přírody ví, který činnosti mu dávají energii, to jsou ty talenty, a který mu berou vlastně tu energii. Proto si ty děti s nějakou hračkou hrajou pořád a nějakou hračku vezmou a hodí do kouta. Teď jak se ten talent vlastně k těm dětem dostane? My jsme si řekli, že talent je určitá genetická informace, kterou to dítě dostává od předchozích generací. Jo, tudíž talent má každý. V té naší knize Cyril Lešl, což je asi nejlepší český psychiatr, má 4 děti, každý úplně jiný. A on tam rozebírá, odkud vlastně geneticky ty talenty k těm dětem přišly. Jo, jako. Takže řekneme si to, talent je genetická informace. Jo? To, jestli ale ten talent se vlastně odemkne, odevře, to je jako s těma genama stejný, vlastně záleží na tom, v jakém prostředí to dítě vyrůstá, jak přemýšlí, co okolo sebe slyší a tak dále. Jo? Takže, aby se z toho talentu Sagan se narodil s talentem na sport, ale aby se z něj stala ta superhvězda, prostě mistr světa, tak do toho talentu musel investovat. To není investice finanční, ale musel ho rozvíjet, trénovat ho, prostě to je i stejný s muzikantem, s kýmkoliv, dívat se na jiný lidi s tím talentem a tak dále. Jinými slovy, ty geny, které dostáváme, ty jsou nezměnitelné, ale to, který gen se zapne nebo vypne, tak záleží na tom prostředí. Adéla tady nedávno vlastně měla ve svém talk show Bruce Liptona, on byl 2 dny před ním v Praze, měl přednášku a to je vlastně, tomu se říká epigenetika, on přišel vlastně na to, že ty geny jsou sice neměnné, ale který gen se zapne či nezapne, záleží na tom prostředí. A takhle je to stejný s těma talentama. Já mám talent na komunikaci, který odemkla moje prababička, protože na mě mluvila, vyrůstal jsem, vlastně vychovával mě od 1,5 roku věku a v 5 letech jsem vyprávěl dospělým vtipy. Pak mám další talent, který mě vychází v tom testu, což je strategie, ale to se zjistilo až v Microsoftu. To jsem nevěděl, že něco takového mám, protože jsem to do té doby v podstatě nepotřeboval. Asi jsem to občas využil, ale ne tolik. Jakmile to zjistili, tak mě dávali na takové projekty, kde jsem tu strategii mohl využívat a ten talent se rozvinul. Takže takhle se ten talent k těm dětem dostane. A teďka vám to propojím vlastně na to, kdy my podáváme ten optimální výkon, kdy jsme v tom flow. Flow je svatba úspěchu a štěstí. Flow jsou stavy, kdy děláme to, co nás baví, proto máme ty nejlepší výsledky, ale současně jsme i šťastní. Jo? Vlastně tomu se říká optimální výkon. A je jedno, jestli to je ve sportu, v učení, prostě v práci, kdekoliv. Ty flow jsou okamžiky, kdy ta zátěž je poměrně velká, ale na druhou stranu ten člověk využívá právě maximálně ten svůj přirozený talent. To jsou ty okamžiky flow. Flow z toho důvodu, že když to studovali psychologové, tak ty lidi jim říkali, že vlastně je volně obtéká čas, jako by čas volně plyne, že nevnímají čas, když to dítě si hraje s něčím, co baví, třeba s tím legem, s panenkama a tak dále, tak oni vás nevidí, neslyší. Neberte to osobně. To není, že by vás měli na háku, takhle to je od přírody prostě. Jo. Takže vlastně čas obtéká a i ten úkol vlastně volně plyne. Teďka dlouhou dobu si lidi mysleli na to, aby jsme se dostávali do flow, že je potřeba, aby mozek kmital, hodně aby šel rychle. Není to pravda. Na to, aby byl člověk ve flow, tak ten mozek musí být vlastně jeho kmitočet v alfě nebo v tetě. Alfa je 8 až 12 kmitů, teta 4 až 8 kmitů. My se musíme sklidnit v podstatě, jo. A vlastně, co se děje, důvod, proč se musíme sklidnit, je tento, protože se vlastně právě v tom frontálním kortexu v mozku musí vypnout 2 důležité funkce. Čas, to dítě, nebo i ten dospělej, to funguje stejně u dospělých. Nevnímáme čas, my jsme tady a teď, když tady nakreslím tu osu, tady bude minulost, tady bude přítomný okamžik a tady bude budoucnost, tak ve flow jsme vždy tady a teď, vždy v tom přítomném okamžiku, jo? A ta druhá část mozku, která je vypnutá, o který my s Katkou hovoříme jako o opičce, je část mozku, který se říká amygdala a díky amygdale člověk přežil. Ta amygdala je ta část mozku, když dřív tady bylo nějaký fyzický nebezpečí, prostě nějaký lvy, tygři, mamuti, tak ta část mozku vám říkala, pokud máš zbraně, bojuj s nima, pokud zbraně nemáš, uteč. Jo, to je klasika z psychologie, bojuj nebo uteč. A de facto vlastně ta příroda vás připravovala
na boj nebo na útěk, takže z hlavy se odčerpala vlastně krev do těch končetin a vlastně, že jo, úplně stejně, jako vypadá stres dnes, tak vypadal před 100 000 lety. Úplně stejným způsobem. Že začne ten člověk dýchat mělce, vlastně tepová frekvence jde nahoru a je připravený na boj nebo na útěk. Zatímco dřív vlastně si ten stres vybil tím bojem nebo útěkem, dneska se ten stres často somatizuje. Jo, a stres podle lékařů je příčinou 70 až 80% chorob. Jinak vlastně, kdybyste si vzali, kolik chorob je dáno geneticky, tak jenom 1 až 5% chorob je dáno geneticky, když jsme se bavili o těch genech. Jinými slovy, záleží strašně moc na tom, jak já přemýšlím, v jakém jsem prostředí a tak dále, jestli se to projeví nebo ne. Ale zpátky k tomuhle. Ta amygdala, ta opička, my té části mozku říkáme opička z toho důvodu, že ona neustále skáče z jedné věci na druhou a říká nám, že kde selžem, jo? Protože ta opička je buď v minulosti, to jsou naše strachy, to je naše ego, minulost nebo budoucnost. Opička není nikdy tady a teď. Jo? Tak ta opička v tom flow je taky vypnutá. A vlastně ukážu vám příklad. Dítě, čtyřletý dítě staví ohromnou stavbu z lega, jde mu to skvěle. Jo, prostě přijde dospělý a říká, to bych v životě nepostavil, co postavilo to dítě. Je to z toho důvodu, že vlastně ta opička mu říká, protože si nic takového nepostavil doteď, tak nic takového nepostavíš ani v budoucnu. Já tomu říkám emoční houpačka, že vlastně ona ho nepustí zpátky do toho přítomného okamžiku. Když toto dítě vůbec nezajímá, co postavilo, nebo jak to bude vypadat to dítě v přítomném okamžiku a to dítě zajímá tato konkrétní kostička. A co se stane je to, že se vezme další nervová buňka a spojí se ze synapsí, tou synapsí k těm, který už existují. A to dítě, když dělá vlastně věci v dětství, většinou je necháme dělat to, co je baví, tak se velmi rychle učí. To je důvod, proč vlastně studie McKenzie ukazuje, že když jsou lidi ve flow, tak o 500% mají vyšší produktivitu, o 450% se rychleji učí a o 400% jde nahoru kreativita. Děti, když jim je 6 let, to je zase studie NASA, tak 98% dětí vykazuje vysokou kreativitu. V 25 je to 2%, protože ten školní systém to z těch dětí prostě vymlátí. Jo? Co je základní otázka na kreativitu? Nedá se to dělat jinak? Nedá se to dělat jinak, takhle se ptají všichni inovátoři, kreativci a tak dále. Tato otázka je ve většině škol zakázaná. My se těch dětí, když jsou na těch seminářích, ptáme, co když se zeptáš ve škole, nedá se to dělat jinak, tak oni. Většina učitelek řekne, že ne, a ty lepší řeknou, podívej se, co je v učebnici. Prostě, jo, jako, a to je přesně ono, jo, protože my, ty děti, až do 7 let věku žijou v alfě, v tetě. Ten Bruce Lipton říká, že to dítě je v podstatě v hypnóze do 7 let věku a že vlastně, když si hrajou s tím, co je baví, tak se strašně rychle učí. Jo. Jan Amos Komenský nevěděl, co to je flow, protože ta teorie je tady někde od 70. let, ale byl to velmi zkušený učitel a co on říkal? Když mu to v díle Schola Ludus, když to těm dětem řeknete, tak to zapomenou. To je prostě ten model, který máme tady, memorování, jo, prostě, tak to zapomenou. Pokud jim řeknete a ukážete, to je o trochu lepší model, to je vizualizace k tomu, tak si to možná zapamatují. Pokud je do toho ale zapojíte, tam se zapojí všechny smysly, tak to pochopí a stává se z toho dovednost. A co se stane v té hlavě je to, že ty synapse se do sebe zapouzří, když to dítě to dělá dostatečně často a má k tomu emoční pouto, protože jsou zapojeny všechny smysly, tak ty synapse se zapouzří, vytvoří se tam myelin, tomu se říká tomu procesu myelinizace, jako kdyby se to omotali izolečkou. A vlastně stane se to, že z té dovednosti je návyk, takže já jsem schopen to dělat i za velmi těžkých vlastně podmínek. A za druhý jsem schopen to dělat rychle. Ronaldo tu kličku, kterou má, on má velmi rychlou kličku, ale ještě po tom balónu takhle přejíždí nohou. Normální smrtelník mu ten balón nesebere, protože to takhle dělá od 4 let prostě. Tak to je, a to je v jakýkoliv činnosti. Jo? Mě prostě Jan Pir, který je jeden z nejlepších kardiochirurgů na světě, tak mě říkal prostě, já když operuju, tak třeba 6 hodin vůbec nevnímám, já prostě ty ruce jsou v tubusu, jak kdyby, a hlava jenom kouká na ty ruce, ty jdou automaticky. On říkal, že ten profesor, který ho měli v prváku na medicíně, že jim říkal, jak jednou řízneš, tak už budeš tě řezat pořád. Jako jo, to je zajímavá věc. Takže vlastně, jako
jak by měl vypadat ten správný školní model, využít technologie, ale vrátit se zpátky k Janu Amosi Komenským, který to věděl. Jo? A takhle se chová třeba Montessori model, anebo vlastně Waldorf, jo? Protože Madame Montessori říká learning by doing, učení se děláním, jo? Protože to tak je, že v tom flow se ty děti učej nejlíp a stává se z toho vlastně v tom flow dovednost. Prostě. Takže takhle to souvisí s těma talentama. Do toho flow. Flow je opravdu to, kde ten člověk je nejenom úspěšný, ale i šťastný. A do flow, kdybyste si nic nepamatovali, tak vaše děti do flow nikdy nedostane slabina. Zapomeňte na to. Prostě, jo? Nedostane slabina. Ten model, který je dneska, který je založený na slabinách, tak říká, udrž si ty dobrý předměty nebo ty dobrý disciplíny, třeba v deseti boje, já vám řeknu pak konkrétní příklad, ale věnuj se hlavně tomu, co ti nejde, zlepšuj si to, co ti nejde. Tak teďka poslouchejte. Když jsem měl předposlední seminář pro reprezentační trenéry v Čechách, tak tam se ptali Pepa Jandač, který trénoval hokejisty, tak se ptal toho desetibojařského trenéra Karase, jak je to u desetibojařů, když prostě mají dvě disciplíny, které jim nejdou. A Karas odpověděl, my jsme udělali takový pokus, že ty kluci se věnovali daleko víc těm dvou disciplínám, které nešly, půl roku, a ty ostatní si jenom udržovali. Víte, co se stalo? U těch dvou disciplín se zlepšili o pár bodů a ty, v kterých byly dobrý, tak se propadly na průměr až pod průměr. Protože co se stane v té hlavě je to, že my, když to neprocvičujeme, ten talent, tak se vlastně, já neříkám, že se rozpojí ty synapse, ale rozvolnějí se, protože mozek, je tomu se říká neuroplasticita, že ten mozek se vlastně předrátoval. A už jsem teďka ve flow, takže dobrý čas, abych předal slovo tady šéfový. Klasická ukázka, když Honza mluví o flow, tak je vždycky zásadně ve flow, takže takhle to zhruba probíhá. Já ještě než půjdeme dál, tak tady, abychom se dostali k té tabulce, ono to není tak podstatné si pamatovat mozkové frekvence, mozkové vlny v naší hlavě, ale co je na tom zajímavé, je, že, nevím, jestli na to dobře vidíte, ale v té tetě, o které Honza mluvil, tak to pro nás dospělé, je takový ten stav, to znáte určitě, než třeba těsně, než usínáte, takové to, ještě ne, nejste v hlubokém spánku, ale takové to, že už máte ty představy, občas vás něco skvělého třeba napadne, musíte si to zapsat, nebo já si to musím zapsat, jinak to zapomenu. Už máte takové ty lehké sny, tak to je přesně takový ten stav, ve kterém děti v předškolním věku jsou téměř pořád. Je to právě i jeden z důvodů toho, že oni jsou tak krásně bezprostřední a kreativní, že mají nějaké hračky, oni věří, že to jsou živé postavy, nebo mají ty imaginární kamarády, nebo si staví z mechu vesničku a věří, že tam ten život je a tak dále. A je to právě jenom, abych navázala na ty mozkové vlny, že to je zapříčiněno i tady tím. Půjdeme dál. Tak. Teď čtyři základní témata, které tady s vámi dneska probereme, které protínají i naše kurzy, i naší knížku. A sice první z nich je sebepoznání, což je hodně důležité jak u dospělých nebo rodičů, tak samozřejmě, aby pomohli se sebepoznáním i dětem. Na to navazuje druhá část, což je o sebedůvěře. To znamená, když už znám sám sebe, tak jak můžu důvěřovat sám sebe. Další etapa je sebeuznání, to znamená uznání sám sebe, o tom, jak o sobě přemýšlím, uznání svých talentů, silných stránek, ale i těch slabých. A poslední je sebevyjádření. Zase, když už vím sám o sobě, tak jak to ukázat těm ostatním, jak se nebát projevit ten, ať už talent, nebo jakoukoliv vlastnost. Takže to máme čtyři základní témata. Ještě než se pustíme k té první, tak tady máme jeden takový graf, takovou tabulku, kterou jsme vytvořili až celkem nedávno, až po vlastně zkušenosti s rodiči, kteří chodí na naše workshopy. A společně s nimi, nebo spíš na základě jejich reakcí a jejich vztahu s dětmi, jsme sestavili tady ten jednoduchý graf, možná se tam někteří z vás třeba najdete. A sice, když si na jeden graf dáme hranice a pravidla, které rodič dává, znamená nějaké striktní pravidla, jak by to mělo fungovat, a na druhou osu si dáme, jak naslouchá, s jakým zájmem naslouchá děti. Tak tady dole, to je rodič, kterého jsme pojmenovali salámista, což je takový ten, který nedává žádná pravidla, žádné hranice, ani to dítě moc neposlouchá. Jsme říkali, že to má na párku, prostě tak nějak to jde mimo něj. Že to samozřejmě není ideální. Potom je nad tím rodič, to je rodič diktátor, to je naopak ten rodič, možná to znáte, ať už ze své rodiny, nebo jste se s někým takovým potkali, který dává zase jenom pravidla, samé hranice, ale už nenaslouchá, jak to dítě na ty pravidla reaguje. Prostě určuje ty pravidla jenom on. Takže to sice je to možná o fousek lepší, ale není to samozřejmě taky ideální. Další je rodič vrba, to je zase ten, který nedá žádné pravidla, žádné hranice, ale aspoň naslouchá nebo s nějakým zájmem se dítěti věnuje, ale zase většina dětí aspoň nějaká pravidla, které budeme tvořit společně, potřebují. Poslední, to je rodič parťák, to je samozřejmě ten nejideálnější, který dá hranice, dá pravidla, dá nějaké ty mantinely toho kluziště, ale samozřejmě reaguje pak
a společně se snaží s tím dítětem třeba ty pravidla dovytvářet. Reaguje na to, jak to dítě veme vlastně, nebo jak se zžívá s těmi pravidly a snaží se je vytvářet společně. Samozřejmě není možné, abyste se objevili jenom v jednom tom kvadrantu, nebo aby člověk byl pořád parťák. To vůbec není asi v lidských silách, ale my vždycky, když se s rodiči bavíme, tak často byl takový názor, že se doplňují dva rodiče, třeba otec a maminka, takže jeden z nich je spíš víc diktátor, tak druhý to tak jako odpružuje a je víc ten vrba nebo salámista. Možná to máte někdo z vás v rodině taky. Hodně často třeba maminky nám říkají, že jsou spíš jako nahoře ty diktátoři, protože někdo přece musí být, že třeba ten druhý partner je víc jako dole, takže někdo tam ty pravidla dát musí, ale že kolikrát toho mají už dost spadnout do salámisty a že by tam hrozně chtěli vydržet chvíli, ale že jim to nedá, zase se jako vyhoupnou nahoru a prostě už jsou zase tam. To je úplně normální, samozřejmě taky záleží na situaci, záleží na dětech, někdo potřebuje méně pravidel, někdo více, je to individuální. Určitě se objevujete taky ve všech těch kvadrantech, ale jediná taková message toho je to se snažit aspoň nebo mít to v hlavě se dostávat co nejčastěji do toho parťáka. Samozřejmě občas člověk sklouzne kamkoliv jinam, ale výsledkem je, aby se snažil aspoň občas být ten parťák. Takže to je jenom taková poznámka z kurzu, já teď předám k sebe poznání zase toho Honzovi. Já to tam ještě vrátím, protože vám řeknu jednu legraci docela. Já mám dceru, který bude 22 let teďka a ona se na to koukala a já říkám, kam bys mě umístila, do kterého kvadrantu? A ona říkala, sem. A já říkám, proč? A ona říkala, protože jsi rodič exot. Tak, přátelé, já vám teďka povím něco o takový šikovný pomůstce, který se říká Johariho okno, Johary window. Je to vztah jakýchkoliv dvou lidí. V tomhle případě je to dítě rodič, ale vlastně může to být třeba trenér, svěřenec, šéf, podřízený a tak dále. Takže otevřená oblast je to, kde to vím já, že to dítě má takový talent, takovou vlastnost, takovou touhu a ví to i to dítě. Takže to je otevřená oblast. Jo? Skrytá oblast je, tam to ví to dítě, ale neví to o tom ten rodič. Jo. Velice často třeba se nám ukazuje, když si ty děti udělají ten talentový test, takže ty rodiče si nebyli úplně vědomi, že to dítě takový talent má. Jo. Slepé místo je opak. Tam to vidí ty rodiče, ale nevidí to dítě, že takovou vlastnost nebo takový talent má. No a neznámá oblast je o tom, tady to neví ani to dítě, ani ten rodič. Zatímco tady se ví, že se ví, tady se neví, že se neví. Jo? Tak a teďka jak na to? Pokud máme s tím dítětem otevřený vztahy, no tak samozřejmě nám o tom talentu, o té touze, o té vlastnosti řekne. Jo? Takže prostě to je o tom, že to dítě to řekne těm rodičům. Tady je to opačně, že bychom ty děti měli vychovávat tak, že by si měli říkat o tu zpětnou vazbu. A jsou takový zásadní tři otázky, jakékoliv zpětné vazby na jakoukoliv činnost. Co mám dělat dál, to jsou věci, které mi jdou. Co mám přestat dělat, to jsou věci, které mi nejdou. A co mám začít dělat, to jsou věci, které ještě nedělám, ale měl bych je dělat. Takže tyhle ty tři otázky, co mám dělat dál, co mám přestat dělat a co mám začít dělat. Že, jo, to, když si to dítě řekne o tu zpětnou vazbu. A tady ta neznámá oblast je vlastně o dvou věcech. Dá se to zjistit buď psychometrickými testy, my třeba používáme testy od Gallupu, kdy vlastně ty testy testují preference toho člověka, v tomhle případě dítěte, a testují to, jak jsou ty synapse propojený, jo, co ho baví a tak dále. Tak to je vlastně psychometrický test. A nebo se to dá zjistit coachingem. Coach je člověk, který v podstatě, já vždycky říkám, to je detektiv, ale nevyšetřuje trestný čin, ale pomáhá tomu druhému ze sebe poznáním. Coach do toho nemůže vnášet vůbec žádné svoje vhledy. Správný coach by se měl jenom vyptávat. Jo. Já koučuju asi 20 let, prošel jsem tady v Evropě vlastně Mayer Campbell, to je ve Velké Británii, pak jsem fellow na koučovacím institutu na Harvardu a tak dále. A to se vlastně člověk učí celý život, protože jsou pořád stále nový situace, ale důležitý je vlastně do toho nevnášet žádný vhledy. To, když třeba dítě přijde domů a řekne, baví mě biologie, chtěl bych být doktor, a rodič mu řekne, ne, nebudeš doktor, budeš právník a já tě teďka budu koučovat, jak se na ty práva dostat, to není coaching, jo, tohle z toho. Pravděpodobně možná to dítě se podřídí, možná to dopadne dobře, spíš ne. A nebo budeme mít třeba dalšího právníka s depresí, prostě, který nikdy nechtěl být. A opačně samozřejmě to může být. To není koučování. Koučování je něco jiného, to je vlastně vedení otevřenýma otázkama toho druhého. Tak, já myslím, že teďka, jo,
Tady vlastně je to vysvětlení mentor coach. Tady si budeme dávat, kolik informací dostáváme od toho člověka a tady, kolik vlastně on nám dává energie. S tímhle člověkem málo informací, málo energie, to je špatný. Mentor je člověk, který vlastně to hodně umí a těm lidem to předává. Takže předává hodně informací, no ale ty lidi poslouchá jenom, takže to je míň energeticky náročný pro ty lidi. Kouč je naopak někdo, kdo se vyptává, takže v tom není tolik informací pro toho koučovaného, ale stojí ho to hodně energie, protože si na to vlastně přichází sám. A tady je vlastně kombinace kouče a mentora. A tady by měli být rodiče, učitelé, trenéři, šéfové, všichni, ale je dobrý to rozdělovat. Já vám řeknu příklad. Já, když s někým dělám jednak jedný, tak vlastně toho člověka v podstatě nezajímá, jestli jsem teďka kouč a mentor, jeho zajímá vyřešit ten problém. Jo? Jako typický příklad jsou lidi, kteří vedou velký podnik a mají třeba 15 podřízených a řeknou, já chci mít jenom 10 prostě podřízených. Tak vlastně to je koučovací situace. Tak já ho koučuju, toho člověka, a on si přijde vlastně tou koučovací metodou k něčemu, k nějakým výsledkům a pak se mě většina z nich ptá, jak bys to ale udělal ty, tak vlastně zapíšeme to, na co se přišlo tím koučováním a já mu řeknu 3 možnosti, jak bych to dělal já. Jo, ale tohle to je potřeba striktně oddělit. To první je coaching, to druhý je mentoring. Jo? Teď jsem měl na posledním semináři 3 trenéry 3 olympijských vítězů a vyhrát olympiádu, to je jednou za 4 roky, jste v té disciplíně nejlepší na světě, to jsou fakt jako unikátní lidi, jo, prostě. A těch 3 trenérů jsem se ptal nezávisle na sobě, v čem je to jiný a oni mě řekli, prostě my nemůžeme rvát těm lidem jenom jedno řešení, my musíme nabídnout nějaký menu, z kterého si ten koučovaný vlastně vybere. Jo? A o tom to prostě přesně. Takže rodiče, učitelé, vlastně šéfové a tak dále, tak by měli být jak koučové, tak i samozřejmě mentoři, že by se to mělo tohle z toho kombinovat. Ale je dobrý vědět, kdy jsem kouč a kdy mentor. Tohle je metoda, kterou vlastně je to zajímavý, protože co se týče coachingu, tak coaching vlastně zaznamenal velký rozvoj nejdřív ve sportu a teprve poslední 20 let v biznisu. A metoda, která je hodně rozšířená, tak se jmenuje GROW, ta původní, vymyslel John Whitmore, který byl automobilovým závodníkem původně. Jo. A vlastně je to o tom, že vy na začátku, řeknu vám třeba, dítě se rozhoduje o tom, kam jít na střední školu, jo. Tak cílem je udělat rozhodnutí na střední školu, to je ten cíl. Teďka reality, to jsou otázky na to vlastně, jak to bude s dojížděním, co ho baví, prostě, co ty ostatní spolužáci a tak dále, jaký má známky, jo? Prostě to se musí všechno vzít do úvahy, tak to jsou ty takovýhle otázky. Options jsou možnosti, jaký vlastně možnosti na řešení toho problému jsou a tohle už je plán konkrétní, jak jít dál, co jsou jednotlivý kroky. Jo? Já jsem si ale všiml, když jsem ty lidi koučoval, že vlastně vy můžete koučovat člověka správným způsobem, a tohle je rozhodně správný způsob, ale na nesprávné věci. Já když pracuji s dospělejma, tak jim často musím říct, vyšplháte rychle po kariérním žebříku, ale ten žebřík je opřený o špatnou zeď, oni dělají něco, byť i vydělávají hodně peněz a jsou úspěšní, tak dělají něco, co je ale vůbec nebaví. Podle Gallupu jenom 13% lidí dělá práci, která je baví a kde využívají svoje talenty. 87% lidí chodí do práce vlastně, která je nebaví a chodí tam jenom kvůli penězům. Jo. Z toho je ještě 42% těch lidí, oni tomu říkají actively disengage, vlastně aktivně nezapojení, což jsou v podstatě lidi, kteří se ráno zbudí, jsou nasraný a jdou do práce s tím, že naserou i zbytek těch lidí. Jo. A takových je hodně, to asi znáte, že jo, prostě. Jo. Těch lidí je hodně takovýchhle. Tak proto já jsem vlastně předřadil tomu GROW U, a ta metoda se jmenuje You Grow a v tom U zjišťuju uniqueness, zjišťuju, co toho člověka baví, na co má talenty a tak dále. Jo? A pak teprve vlastně nasazuju tuhle tu metodu. Na začátku zjišťuju to vnitřní prostředí toho člověka, proto se ta metoda jmenuje You Grow a takhle je to i v té mý první knížce v tom pozitivním lídrovi. Tak, teďka předám slovo Káťa, aby vám něco řekla o těch talentech a silných stránkách. Děkuji.
Tak, Honza to tady už trošičku na začátku nakousnul, ten vzoreček, já vám to trošičku doplním, jak to vlastně vysvětlujem i dětem, ale funguje úplně stejně i u dospělých. A sice my vždycky říkáme, je super mít talent, ale ten talent nestačí, což oni úplně nechtějí slyšet. Oni si třeba v rámci toho našeho kurzu zpracují testy, dostanou celý report, kde mají popsané ty testy, my jim pomáháme pojmenovat, řekneme jim, jak s nimi pracovat, vysvětlíme jim to, ale oni úplně počítají s tím, že jakoby teď mají ty talenty a je vymalováno, už to stačí, ono to nestačí samozřejmě. Takže je potřeba do toho něco vložit. A forma té investice může být jednak nějaké znalosti, ale nemusí to být ve škole znalosti. My vždycky říkáme, ty znalosti, to je všechno okolo vás, takže můžete si to zjistit na internetu z knížek, od rodičů, od trenérů, od známých, i klidně z YouTube, z přednášek. Všechny informace, co se o tom zjistí a souvisí s tím i vizualizace. Proto my s dětmi trénujeme právě i vizualizaci, protože nám přijde, že je to důležité jim ukázat, jak je hlava s naším tělem propojená. Já s nimi dělám vždycky takové úplně jednoduché cvičení, že se točíme takhle rukou kolem vlastní osy, pak zavíráme oči, snažíme se tu místnost vizualizovat, představit, děláme takové tríčky a ono jim na konci vyjde takový trik s vlastním tělem, že se vlastně dostanou na podruhé po té vizualizaci dál, než se dostali na poprvé, takže pochopí, že ta vize má opravdu sílu a že když budou mít nějaký sen nebo nějakou představu a nejprve si to budou umět vizualizovat a uvěří tomu, tak dokážou nadchnout nejenom sebe a své tělo, ale třeba i někoho dalšího, kamarády nebo své okolí. Takže proto je to důležité, to je ta jedna forma investice. A ta další, taky to nestačí. Nestačí mít talent a představit si, jak to dělám, nebo si o něm něco přečíst. Je potřeba to začít dělat. Což zní asi logicky, to je jasné, ale děti dost často třeba i se o tom něco naučí, přečtou si o talentu, začnou to dělat, ale udělají první chybu a strašně se toho leknou a řeknou si, aha, jsem udělal chybu, tak to asi není můj talent, to bych asi příště neměl dělat a bojí se selhání, bojí se prohry a tak dále. Proto my vždycky tady říkáme u toho druhého bodu, to s tím souvisí, vy ty chyby musíte občas dělat. Ne samozřejmě opakovat pořád do kolečka tu samou jednu a tu samou chybu, ale dělat nové chyby. Že je to proces toho, aby z toho jednou vznikla ta silná stránka, že je potřeba občas nějakou chybu udělat a brát to tak, teď jsem udělal chybu, to mě fakt štve, ale je to takový můstek k tomu to příště udělat líp. Takže to je takový ten proces a pak teprve se z toho stane právě ta jejich nebo vaše silná stránka. Takže tolik k tomu vzorečku. Teď ještě ten přístup, který vlastně razíme my, o kterém tady mluvíme dneska i který máme ať už v knize nebo v našich kurzech, to je právě přístup založený na silných stránkách. Tady jsou nějaká východiska, o kterých my vlastně ještě v rámci teď přednášky budeme mluvit, ale co je asi nejdůležitější, je v tom rámečku. A sice, když budeme neustále napravovat naše slabiny, naše slabé stránky, to, co nám nejde, tak pravděpodobně zabráníme nějakému selhání. Což je super. Sedím se, že nikdo z vás nechce selhat. To nechceme nikdo. Já když tady to třeba vysvětluju dětem, tak do školy chodí většina z nich, tak většinou to přirovnávám k tomu prostředí třeba té školy, tak nápravou slabých stránek, když budou napravovat jenom ty pětkové předměty, co jim nejde, zabrání selhání ve formě toho, že by propadli ve škole. Což je super, to nikdo z nich nechce, nebo většinou to nechtějí rodiče hlavně teda, ale každopádně to není úplně žádoucí, takže je fajn ten pětkový předmět, to, co jim nejde, dostat aspoň na určitou úroveň. Nejde se na ty slabiny vykašlat. S těma slabinama je taky potřeba pracovat. My vždycky říkáme, zkuste to teda dostat aspoň na nějakou tu trojku. Stejně tak pak v životě s tou slabinou, co člověku nejde, měl by dostat aspoň na takovou úroveň, aby mu pak v životě neházela klacky pod nohy, aby se mohl dostat jednou, dejme tomu, na tu školu nebo dělat to, co ho baví. Takže to je první bod, ale bohužel dost často se zasekneme všichni tady právě na tom prvním bodě. I děti. Že neustále skenujeme to, co nám nejde, kde můžeme selhat. Může za to právě i ta opička, Honza o tom ještě bude mluvit, která nám v té hlavě právě skenuje to, kde můžeme selhat, co se může zkazit. A bojíme se toho selhání, ale zapomínáme na ten druhý bod, který je úplně stejně důležitý. To znamená, že je potřeba i makat a budovat ty silné stránky, protože teprve to vede nejenom k úspěchu, že v tom člověk bude dobrý, bude v tom úspěšný, ale vede to hlavně i ke štěstí, protože dělá něco, na co má přirozený talent, co ho dobíjí, co ho baví a dává mu to nějaký smysl. Takže tady ty dva body, to jsou takový úplně základní, které se vlastně omílají v celé té teorii založené na silných stránkách. Tak půjdeme dál. Tady jsou testy, které my využíváme, protože Honza se o nich už taky zmínil, možná někteří z vás je znáte, nebo jste si test dělali. Pro ty z vás, kteří je neznají, tak vám řeknu pár informací. Využíváme testy od Gallupova institutu. Jeden z nich je StrengthsFinder, druhý Strengths Explorer. StrengthsFinder je pro dospělé. Zpravidla to zvládají už i studenti. My, když pracujeme ze středoškoláky, tak zhruba od těch 15 let už si v pohodě zvládnou vyplnit tady ten dospělácký test. Pro děti, potom pro tu menší generaci mladší, je Strengths Explorer, který je definovaný zhruba pro děti 10 až 14, ale na základě naší zkušenosti to zvládají děti v pohodě už v 8, v 9 letech. Samozřejmě to individuální, nějaký osmileťák to zvládne levou zadní, nějaký v 9, v 10 se s tím ještě trošku pere, je to individuální, ale zvládají to.
Hlavní rozdíl mezi těmi testy, jak už zmiňoval Honza, ptá se na vaše preference, jsou to jednoduché výroky vlastně ze života, člověk by měl odpovídat co nejvíc intuitivně. Ten dospělácký je samozřejmě komplikovanější, byl to ten první, který vznikl. A jsou tam hlavní rozdíly, je, že těch otázek je mnohem víc a není tam vždycky jenom jeden výrok, ale jsou dva výroky v jedné otázce a vy máte za úkol vybrat, který z těch výroků vás popisuje více. Pak ještě máte za úkol zaškrtnout, jestli vás ten daný výrok popisuje silně nebo slabě, anebo máte neutrální postoj mezi těma dvěma výroky. Ty výroky jsou celkem jednoduché, ale co je tam takové jako triky, to už tady taky zaznělo to slovo, že jo, trošku triky, tak to je hlavně to, že máte jenom 20 sekund na tu jednu otázku a potom zmizí. Je to z toho důvodu, aby člověk to příliš nepromýšlel, aby se k tomu nevracel, aby to neopravoval, neříkal si, že minulý týden to bylo jinak, tak já to radši opravím a možná bych to měl napsat radši takhle, aby mi to vyšlo tak a tak ty výsledky. Takže tohle tomu to předchází, plus dost často ty výroky nejdou v protikladu proti sobě. Takže je to docela náročný vybrat, protože si přečtete jeden z těch výroků a řeknete si, tyjo, to jsem já, to na mě sedí. Už to chcete zaškrtnout a pak si přečtete ten druhý a řeknete si, aha, to na mě sedí taky. Takže je docela těžký, ale je tam opravdu tlak na to, aby člověk odpověděl první, co ho napadne. Takže to je dospělý. V tom je definovaných 34 oblastí talentů a každému vyjde 5 talentů, které ho nejvíce definují. U toho dětského tam je to podstatně jednodušší, tam nejsou takhle dva výroky proti sobě, ale je tam jenom jeden jednoduchý výrok, většinou z prostředí, ať už doma, venku nebo ze školy, jednoduché výroky a dítě zaškrtává na škále, jestli se ho ten výrok týká, jestli to dělá hodně často, méně často, občas, nikdy, skoro nikdy a ještě tam mají děti takovou únikovou možnost, že můžou zaškrtnout, že jim otázka nedává smysl. To z toho důvodu zase, aby nebyli nuceni vyloženě něco odpovědět, když se s tím neví rady, tak můžou zaškrtnout tady to. A u těch dětí tam vychází 10 definovaných talentů a každému dítěti vyjde jeho top trojice. 3 talenty, které ho nejvíc charakterizují, což už je takové první vodítko, kterého se dítě chytí a my potom mu to samozřejmě vysvětlujeme, jak by ty talenty mohlo ono využít třeba v kroužcích, ve škole nebo v budoucím životě, pokud má představu už, co by chtělo dělat a tak dále. Takže takhle probíhají ty testy a teď se pustíme do té další kapitoly, což je sebedůvěra. Já ještě, než vám řekneme něco o zpětné vazbě, která je hodně důležitá, tak tady mám pár takových bodů, které stoprocentně jste všichni slyšeli už spoustukrát, znáte to, omílá se to, ale mám to tady schválně, protože zase jsou to věci, na které narážíme asi nejčastěji, pokud pracujeme s rodiči a jsou to takové ty věci, které si často neseme právě v sobě. První z nich, žádné finální soudy, což dost často bohužel děláme všichni z nás, takový ten finální soud, ty si to nikdy nenaučíš, ty seš blbec a tak dále. Snažit se dávat tu zpětnou vazbu, Honza o tom ještě bude mluvit, na tu konkrétní činnost nebo na konkrétní věc, co se nám nelíbí. Ať už dítě prostě roztrhá sešit, protože se mu to teď nepovedlo, roztrhá to, rozčílí se, tak samozřejmě musíme mu dát nějakou třeba korektivní zpětnou vazbu, že se nám to nelíbí, ne šlapat po špičkách kolem něj. Ale říct mu, mně se nelíbí tohle, co jsi udělal, tady ta aktivita, ale neznamená to, že nemám rád tebe, že ty jsi špatný člověk. Jo, takže dávat na ty konkrétní činnosti. To je jedna z věcí. Další nesrovnávat, to taky určitě, to se omílá pořád do kolečka, ale všichni už dáno vlastně životem nebo společností okolo nás máme tendenci srovnávat i sami sebe, i naše okolí, ale je potřeba na to si dávat aspoň trochu pozor, protože opravdu v těch dětech to buduje pak nějaké konkurenční vnímání, ať už to je srovnávání mezi spolužáky, ale i doma, mezi těmi sourozenci. Často člověk srovnává, jak to, že on už to umí a ty ne, a on v tvém věku dělal tohle a tamhle to. Takže bacha na to srovnávání, protože každý přece jenom je jedinečný. A samozřejmě chceme to dítě dostat na jeho nejlepší úroveň. Ne si říct, dobře, tobě to nejde, tak už to nedělej. Chceme mu pomoct, aby to dělalo nejlíp, jak umí, ale ne srovnávat s někým, kdo to třeba umí lépe. Pak další, aby bylo spokojeno i samo se sebou, to souvisí zase se zpětnou vazbou, jak s chválou, tak s trestáním. Nevím, jestli máte zkušenost někdo z vás s Montessori pedagogikou? Asi jo, kývete i docela znáte. Dneska na to není úplně často probírat. Já jsem teda prošla Montessori kurzem, takže nám se docela i tady ten styl vzdělávání líbí, ale tam třeba právě práce s pochvalami a trestáním, to je takové trošku tabu, nebo nevyužívají to tolik, ty pochvaly, což mě ze začátku třeba úplně nesedělo, abych se přiznala, že jakoby ta pochvala to člověka nutí, když to dítě něco udělá správně, tak ho chcete pochválit. Ale dávají si na to právě pozor, aby se zbytečně nepřechvalovalo nebo netrestalo, ale má to co do sebe. Když si všimnete jenom nějakého jednoduchého obrázku někde na hřišti, když jste, tak najednou, když se zaposloucháte, kolikrát se vám stane, že každé to dítě je šikulka. Všichni jsou šikulkové a za každý za něco jiného. Ten se vysmrkal, ten nepraštil bráchu, ten si oblík mikinu, ten si zasundal, tenhle dozjedl svačinu. A teď všichni jsou strašní šikulkové. Neříkám, že by to mělo být jakoby špatné.
nechci soudit samozřejmě ty rodiče, ale to dítě už je vůči tomu imunní v jistou chvilku, protože čeká teda tu šikulku za to, co udělalo, a jakmile to jednou toho šikulku nedostane, tak si řekne, tak to dělám asi špatně, nebo jsem to udělal ošklivě, nebo co, kde je problém. A už jsou vlastně takový imunní, takže na to dávat bacha. Zkusit se ptát i těch dětí, jestli oni jsou s tím spokojení. Pokud něco udělají, tak jestli i jim se to líbí, jak by to oni udělali jinak. A dá se to docela dobře řešit i s těmi nejmenšími. Takže to je další bod. A poslední, taky určitě jste slyšeli spoustukrát, naslouchání, respektování, což je někdy hodně složitý, zvlášť třeba, když pracujeme se studenty, ze středoškoláky, takže období puberty, to je úplně specifický, tam spoustu věcí, co vám dneska tady řekneme, pak naráží a úplně nefunguje, ale samozřejmě se snažit aspoň respektovat, nemusíme s tím souhlasit, s tím, co nám říkáme, můžeme říct, tohle se mi fakt nelíbí, s tímhle nesouhlasím, tohle bych si já neoblíkla na sebe, takhle bych to nedělala, ale snažit se aspoň vyslechnout ten druhý názor. Takže tolik vždycky pomáhá zkusit si vzpomenout třeba na sebe v tom věku. Když jsme to takhle řešili občas s rodiči, tak se vžít jakoby do sebe, co já jsem dělala, nebo jak jsem se cítila, když jsem byla ve věku toho dítěte, s kterým mluvím. Jak jsem vnímala já tady ty zpětné vazby a vůbec ty reakce těch dospělých. Že to někdy docela pomůže, že člověk dostane takovou jako facku a vzpomene si, no jo, já jsem tohle dělal přece úplně stejně. Tady to mě taky štvalo. Takže to je pár takových na úvod bodů a teď zpětná vazba. Tak, výborně. Tak, přátelé, mě se hodně často ptají, hlavně sportovci, ale i biznismeni, vlastně, že ví zhruba, jak se do toho flow dostat. Tam se dostanete prostřednictvím talentu, ale neví, jak se tam dlouhodobě udržet. To, abychom podávali dlouhodobě optimální výkon, je o mentální odolnosti. Mentální odolnost člověka je schopnost podávat ten optimální výkon i ve velmi těžkých podmínkách. A jednou vlastně z takových taktik, kterou já učím, když to učím ty sportovce nebo kohokoliv jiného, je interní dialog. Interní dialog je vlastně to, jak si člověk povídá sám se sebou, a to vy jako rodiče u toho dítěte můžete ovlivnit, jaký má interní dialog, a ovlivňuje se to velmi zpětnou vazbou, kterou mu dáváme. Ale na začátku mi dovolte, abych vás uvedl trochu do problematiky, tak když to dítě dělá jakoukoliv činnost, ale ono to je úplně stejně i u dospělých, tak ta činnost má nějaký výsledek. Výsledek je důležitý, konec konců nás měří na výsledky, jo? V práci, ve škole, ve sportu, všude. Výsledek je důležitý. Problém s výsledkem ale je ten, že výsledek je o motivaci. Motivace je od slova motiv, to znamená, to je vnější faktor, a motiv působí krátkodobě, protože motivace odpovídá na otázky typu, co budu dělat, jak to budu dělat, s kým to budu dělat, kde to budu dělat. A to jsou všechno logické otázky. A ty směřují do logické části mozku, která tady je zhruba 10 až 15 tisíc let, neví se přesně, to se říká neokortex. A v téhle tý emoční části mozku není možný vlastně zbudit dlouhodobou, hlubokou emoční vazbu. To je o logice. Na druhou stranu, pokud já si zamiluju tu činnost samu, jo, taky Číňani byli chytrý, už dávno říkali, cesta je důležitější než cíl. Rozumíme si? Jo, jako, jo. Buddha říkal, nelpěte. Buddha je velmi nepochopený. Buddha říkal, nelpěte, ale on nemluvil o tom, že by lidi neměli být úspěšní nebo vyhrávat. On říkal, nelpěte na tom výsledku v podstatě. Milujte tu cestu. Ježíš Kristus o 500 let později říkal, ty, kdo mě chcete následovat, zbavte se sami sebe. Tím to nebyl návod na sebevraždu, ale vlastně byl to návod na to, zbavte se té opičky, toho ega, vraťte se do toho přítomného okamžiku, kde budete mít rádi to, co děláte. Takže tato část je o inspiraci, a inspirace z latiny, inspirit znamená v duši, a vlastně pokud my si zamilujeme tu činnost, tak nejhlubší, že jo, emoční vazbou je láska, pokud milujeme tu činnost. Bill Gates mě vždycky říkal, já jsem miloval software a tak se z něj stal nejbohatší člověk na světě. Že jo, Sagan má rád cyklistiku, proto dosahuje dobrých výsledků. Takže tohle je velmi důležitý. A teď vám vysvětlím, proč. Dám vám takovou hádanku. Představte si, je první rodina, dítě přijde domů a má krásný výkres a dostal z něj jedničku. Otec v té rodině řekne jedničku, výborně, okamžitě to dáváme tady na ledničku, ten výkres. Je druhá rodina a ten rodič se chová úplně jinak než ten v té první rodině. Říká tomu dítěti, no to je hezký, a řekni mi, co ti šlo, co ti nešlo a co vlastně, jakým způsobem, co by ses naučil od těch ostatních dětí, a jestli chceš, tak si to někam pověs. Který rodič dává lepší signál z hlediska osobního rozvoje toho dítěte, ten první nebo ten druhý?
druhý, přesně tak. Protože co se děje v hlavě toho prvního dítěte, je to, když si to zase nakreslíme, minulost, přítomný okamžik a budoucnost, že to první dítě říká si v hlavě, mý rodiče zajímá jedině ta jednička, jakmile dostanu dvojku, tak už je to prostě pro ně selhání. Jo, jako, a to dítě se začne bát. Začne se bát selhání a vlastně to je základ problém, který lidská společnost má dneska, je demonizace chyb. Bill Gates, když byl můj šéf, tak měl úplně jiný vztah. On říkal, když nevíš, jestli máš něco udělat, tak to udělej, vždycky můžeš prosit o odpuštění. A že jsem párkrát prosit musel. Jako jo. A o tom to je, protože my v momentě, kdy si demonizujeme ty chyby prostě, tak se začneme bát. 50% dětí, které k nám chodí na kurzy a vyjde jim, že jsou soutěživí, přirozeně soutěživí, tak nechtějí soutěžit, protože se bojí prohry. Protože v té hlavě se stane tohle. Jo? Já mám strach teď a budu mít strach i do budoucna. A už to jede. Když to druhý dítě, to má jinak. To druhý dítě si říká, aha, mý rodiče, nezajímá jenom to, ten výsledek, ale jestli mě to baví, jak se můžu zlepšovat a tak dále. A to druhý dítě, to bude brát jeden přítomný okamžik za druhým a udrží se na téhle vlastně části, jo, na té činnosti. A teďka jak na to? Je zcela zásadní, a Katka už to tady říkala, ta zpětná vazba. Učitelé, manažery, sportovní trenéry, všechny učej tak, že nejdřív tomu člověku, ať ta činnost tady dopadne jakkoliv, tak ale že je důležitý mu nejdřív vytknout to, co dobře neudělal. Což je nesmysl, já vám vysvětlím proč. Že v momentě, kdy tomu dítěti řeknete, tohle bylo špatný, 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 ta opička na to skočí a protože ta opička nedělá nic jiného, než vybírá negativní myšlenky a rozvíjí je v negativní příběh. Jo, já mám jednu lyžařku, která mě vykládala, že stála jednou na startu, prostě výborně zajela druhý čas v tréninku a najednou uviděla nějakou holku, která měla barevnější boty. A najednou ta opička začala. Ona má lepší boty, má lepší servis, má víc natrénováno, šla do hajzlu. Skončila 25. Prostě, protože ta opička, my totiž důvěřujeme příběhům. To je to, jak si lidstvo předávalo vlastně informace. A ta opička vymýšlí sci-fi příběhy, nepravdivý příběhy. Jo? Protože já jsem zažil, jak opička funguje, když jsem byl prostě, já jsem byl 4x za svou nejlepší manažer, když ta firma byla největší na světě v té firmě. Takže jsem byl absolutně nahoře, ale pak jsem měl 6 měsíců depresi a 3 měsíce jsem byl na blázinci a 2 měsíce jsem umíral. Takže vím, jak se ta opice chová tady i tady. Já to mám prostě naštudovaný vlastní zkušeností, bohužel. Jako, ale je to tak, jako já vždycky říkám, že blázinec byl pro mě stejně důležitý, jako Bill Gates prostě. Jo, a tak to je. Takže ta opička přehání a v momentě, kdy vlastně my tomu dítěti nejdřív prostě dáme tu čočku a pak ho pochválíme, tak to dítě tu pochvalu neslyší vůbec. Neslyší jakýkoliv člověk. Takže musí existovat jiný způsob a ten způsob je prokládaná zpětná vazba. A vysvětlím, jak to funguje chemicky. Ať ta činnost dopadne jakkoliv, tak je potřeba najít aspoň něco malého, co v té činnosti bylo správný, za co ty děti můžete pochválit, nebo to dítě, jo? A tam se vyloučí serotonin, což je chemikálie, já tomu říkám chemikálie pochvalit, když vám vlastně někdo pochválí, zatleská a tak dále, tak se ten serotonin vylučuje. Takže se vyloučí serotonin a tento dítě je připravený na tu korektivní zpětnou vazbu. To je druhá část té zpětné vazby, kde mu vytknete to, co dobrý nebylo, ale musí se to udělat tak, že musíte oddělit to dítě od té činnosti. V momentě, kdy mu řeknete, seš debil, nikdy se to nenaučíš a tak dále, a často to takhle rodiče dělají, prostě tak a vidíš, že se ještě řeknou, to dítě to nevnímá, to na to zapomene a tak dále, nezapomene, protože to podvědomí je počítač, to je hard disk, na který se ukládá všechno, co slyšíme, prožijeme a tak dále. A takováhle poznámka se může někdy objevit za 20, za 30, za 40 let a to je pak samozřejmě biznis pro psychoterapeuty, který to lovějí z toho podvědomí. Prostě. Tak to je, já vám to říkám, jak to je. Takže je nutný říct prostě třeba, ten backhand je potřeba hrát takhle, nebo ten příklad je potřeba spočítat takhle a ne kritizovat to dítě. V momentě, kdy kritizujete to dítě, opička skočí na tu kritiku a už to zase jede. A tou třetí částí ty zpětné vazby je to, že tomu dítěti musíte vyjádřit důvěru do budoucna, říct, když splníš z toho bodu 2 tyhle ty 2-3 věci, tak budeš dobrý a tak dále a je dobrý se ho fyzicky dotknout, tam se vylučuje oxytocin, což je chemikálie důvěry. Takže to dítě odchází a ví, co udělalo dobře,
co neudělalo dobře, co má dělat, udělat jinak. A je inspirovaný, je pořád našláplý, bude to chtět dělat, tu aktivitu, ať už je to ve škole, ve sportu a tak dále. Já jsem předělal několik vlastně trenérů reprezentačních jenom za minulý rok na těch kurzech, když se vlastně ty lidi uvědomili, že je to jednoduchý prostě a funguje to, ono to hlavně funguje. Já mám třeba kamaráda, který je šéfem České olympijské výpravy, to si možná to jméno pamatujete, Martin Doktor vyhrál 2 zlaté olympijské medaile v kanoistice v roce 96 v Atlantě, tak on říkal, do té doby, než vlastně mě trénoval můj táta, ten táta ho začal trénovat v 17 letech, tak nikdo nevěřil, že on vyhraje mistrovství republiky. Když ho začal trénovat ten táta, tak zásadní zlom nastal v tom, že ten táta se s ním bavil 10% o výsledku toho závodu a 90% o tom závodě. Rozumíte? A v tom je velký rozdíl. Je to jednoduchá věc. My říkáme třeba v té knize, že by to mělo být zhruba 30% na ty výsledky se orientovat a 70% vlastně na tu činnost. Ale není to žádný dogma, jo? To může být 80-20 a nemůže to být tak 90% výsledek a 10% ta činnost. To dítě zničíte. Takhle a kohokoliv prostě, jo? Protože ty lidi se začnou vlastně bát a ta opička na to naskočí a jede to takovýmhle způsobem. Tak, teďka sebeuznání. Já vám teďka řeknu ještě pár takových k tomu internímu dialogu toho dítěte vlastně, jak to můžete ovlivnit. Jedno jsme si řekli, je zpětná vazba a další je něco, čemu já říkám myšlení první ligy. To dítě, když dělá něco, na co má talent, tak je v pořádku to myšlení, je v pořádku to dělání, jdou nahoru ty výsledky a ono má sebe důvěru. Jo? U vás i u nás v Čechách se říká občas, má přílišnou sebedůvěru, to je úplnej nesmysl. Jo? Něco jiného je arogance, ale sebedůvěra nemůže být prostě, arogance něco jiného, to je špatný, jo? Ale sebedůvěra je důvěřovat sám sobě. Já, když bychom to vzali na nás dva, tak my si začneme důvěřovat tehdy, když poznáme sami sebe. Je to tak, jo? Mezi dvěma lidma. Když mám důvěřovat já sám sobě, tak je to o sebepoznání nejdřív. Takže vlastně mít přílišnou sebedůvěru je stejný, jako říkat, on má přílišné sebepoznání, což je nesmysl. Jako jo, prostě. Jo? Jako rozumná sebedůvěra je dobrá. Teď o čem je to myšlení první ligy? Člověk vlastně je tím, o čem přemýšlí. Jo? A ty geny vlastně, a to, co vlastně, jo, každý člověk je generální ředitel svý mysli. My totiž jsme schopni vnímat pouze 120 bitů informací za sekundu a okolo nás je 11 milionů bitů informací za sekundu. Takže my vnímáme realitu velmi úzkým filtrem. Jo? A je to o tom, kdybyste si o tom chtěli něco víc přečíst, tak Viktor Frankl, který přežil několik koncentračních táborů, napsal knihu The Man's Search for Meaning, Člověk hledá smysl. My neovlivníme v životě stimul, to, co se vám stane, ale co ovlivnit můžeme, je reakce na ten stimul. A mezi tím leží něco, čemu se říká svoboda volby. Jo? Prostě řeknu vám příklad. Já mám jeden z mých sportovců, Jirka Tkadlčík, mistr světa ve strongmanovi, a to je kluk, který si od 3 let píchá 4x za den insulin. To on ovlivnit nemohl, samozřejmě. Co ovlivnit mohl, byla jeho reakce. On v 15 letech řekl prostě, že se stane mistrem světa ve strongmanovi, 90% lékařů mu řeklo, že se zbláznil prostě. Jeden, který mu řekl, že se nezbláznil, dodnes s ním spolupracuje, tak ho nějak podpořil a teď se to stalo vlastně realitou v srpnu. Jo. Tohle on ovlivnit nemohl. Tohle, já když jsem začal, jsem bývalý profesionální tenista, když jsem přišel do toho klubu, tak mě ten předseda klubu řekl ve 12 letech, ty seš lustý jak prase, běž dělat sumo. Velmi pozbudivé pro 12-leté dítko, ale tak vypadal socialistický sport, že mě už bude 57 prostě. A moje svoboda volby byla jít dělat sumo, anebo se přestat přejídat a začít běhat a tak dále. A já udělal to druhý. Od té doby vlastně mě nevadí stále ve 4 hodiny ráno. Ten sport mě naučil spoustě věcí. Takže tu reakci, jo, prostě ovlivnit můžeme. A to myšlení první ligy je o tom, když si člověk myslí, že patří do první ligy. A ta první liga, můj děda byl třeba zedník a to, co postavil, bylo z první ligy. Jo. Prostě to nemusí být žádný olympijský vítěz. Takže když si myslím, že to, co dělám, patří do první ligy, že v té první lize budu hrát, tak v ní budu hrát, občas možná spadnu do té druhé ligy, ale to myšlení té první ligy mě vrátí do té první ligy. Pokud já to dítě vychovávám tak a říkám mu, ty patříš maximálně do divize, tak to dítě skončí v okresním přeboru. To vám garantuju. Prostě, jo. Já vždycky říkám, když chcete něco dokázat, měřte na měsíc, když náhodou netrefíte, skončíte pořád mezi hvězdama.
A takhle se ty děti musí vychovat. Ale jo, ale říkám, to je v každém oboru, co ty děti prostě baví. To může být manuální práce a tak dále. Jo. A to myšlení první ligy nezávisí na tom, kde my vyrůstáme. Já jsem vyrůstal 20 let na vesnici. O tom to není. Není to o tom, co jste dělali za školu. Mě vyrazili z ČVUT, dělal jsem děkana, teď přednáším na Harvardu na takovýchhle školách. Prostě, jo. A není to o tom, co byl váš první job. Teďka napsal jeden váš bulvár, začínal jako vrátník, teda si týká s Billom Gatesem. Já jsem byl vrátnej, jako na začátku, než jsem šel, že jo, na vojnu na ten rok, nebo jak to bylo tenkrát, prostě, jo. Tak to je, o čem to je, jako nezávisí na tom, kde máte startovní bloky, na čem závisí je to, kam dohledne vaše mysl. A to se dá ovlivnit, dá se to ovlivnit tou zpětnou vazbou, to dětské myšlení, a tím druhým, na co vás chci upozornit, prostě lítost a i sebelítost je největší svině. Soucit je úplně něco jiného. Soucit je v pořádku, ale lítost nebo sebelítost je největší svině. Já v životě, když přijdou děti z dětských domů, teď jsme měli, že asi 60 dětí ze slovenskou sporitelnou jsme tady dělali na Slovensku, když přijdou děti z dětských domů, tak první, co jim řeknu, já pro vás udělám cokoliv, ale nikdy vás nebudu litovat, protože to bych vám nejvíc ublížil. A řeknu vám proč. Protože co se děje v té hlavě, jakmile začnete jako litovat, vy jste chudáci, skončili jste v dětském domově, tak oni na to naskočí ta opička a začne, aha, asi jsem méně cenej nebo méně cená, už to jede, už se to točí. Jo? A to je stejný s tou sebelítostí. Jako já třeba mám, jako každý člověk má občas tendence se sebelitovat, když se začnu sebelitovat, no vidíte, tak za chvíli bych se nezlomil nohu, teď už jsem zase ve flow, tak já tomu říkám mentální hrdina, že každý musí mít mentální hrdinu. Můj mentální hrdina je Nik Vujicic, což je kluk, který se narodil bez rukou, bez nohou a jeho heslo je žádný ruce, žádný nohy, žádný strach. A já se na něj podívám nebo si něco přečtu a zastydím se v podstatě, že bych se sebe litoval. Jo. Soucit je něco jiného. Když těm dětem řeknete, já jsem v takovéhle situaci byl taky, takže si umím představit, jak se cítíš. Dostanete se na stejnou úroveň, ale nedáváte ho dolů. To už se belítostí. Rozumíme si, jako jo. Takže na tohle z toho pozor, jo. Že to jsou takový jako malý niance věci, ale je to prostě takovýmhle způsobem to funguje. Takže to je k tomu a tohle z toho hodně můžete ovlivnit. Když byste si nepamatovali nic k tomuhle z tomu, tak tu zpětnou vazbu a tu lítost a sebelítost, důležitý věci, jo, prostě dvě. Tak, teďka, já už jsem to tady trošičku naznačil, motivace, inspirace. My totiž, když dobře vlastně rozlišíme, jak je, ty výsledky jsou pořád důležitý, ale když děláme, když to dítě dělá věci, které ho baví, tak je hodně tady a nejlepší způsob, jak dosahovat těch dobrých výsledků, je vlastně milovat to, co dělám, protože to nás udrží v tom flow a tady vlastně prožíváme jeden přítomný okamžik za druhým. Jo. A potom vlastně to dítě je autentický, jo, protože vy jste tady říkali někdo, že Adéla je autentická. Ano, Adéla je přirozená, protože ona jo, maximálně využívá svoje talenty, protože ona je tím, kým je. Já vždycky říkám, be more of who you are, buď víc tím, kým jsi. Jo. Teďka, proč je autenticita důležitá? Je důležitá z toho důvodu, že my jsme vybaveni od přírody intuicí a ta intuice, když já bych třeba tady prostě předstíral, že se malíř, jo, tady ty čmáranice, které nemůžete určitě přečíst, tak tomu nebudete věřit. Jo. My jsme vybavení vlastně od přírody poznat z body language, protože první řeč nebyla mluvená řeč, ale řeč těla, tak vlastně z řeči těla. Já, když budu něco předstírat, tak jsem si nejistý. Jo. Ono to jako na první pohled není poznat, ale lidi to poznají. To je ta intuice, tomu se říká gut feeling. A vlastně za 17 milisekund, říká se tu inkongruence, jste schopný poznat na tom druhém, že něco není v pořádku. Vy logicky neumíte vysvětlit, co, ale prostě tady to dostáváte. Jo. A ženy to mají, dneska jsme tady na ženský konferenci, to si musíme říct, ženský, ženy to mají lepší než chlapy ještě tohle, protože chlapy lovili a žena se starala o děti, o ten příbytek a když tam někdo přicházel k tomu příbytku, no tak musela poznat, jestli přichází v míru nebo jestli se bude válčit a proto mají ženy jako líp vyvinutou intuici ještě než muži. Jo. Takže to je k tomuhle z tomu. No a pak samozřejmě vlastně je, když to má člověk takhle vyvážený, tak je nejenom vlastně to dítě šťastný, ale je i úspěšný. Obě dvě ty složky jsou tam. Jo. Tak, sebevyjádření. Teď já vám dám dohromady vlastně, jak funguje ten mozek, když jsme v tom flow. Jo, jako.
Tady ještě důležitý si uvědomit, tohle je nějaký, tomu se říká, já to dám stranou, kanál flow, kde vlastně to dítě, když se narodí, tak se postupně učí. Tady v tom kanále flow se nejlíp učíme. Pokud to dítě má větší talent, než je ta zátěž, no tak se nudí, když je to obráceně, jak je to ve stresu. Obecně se říká, třeba ten náš kamarád Cyril Hešel říká, že vlastně to dítě by mělo být, že jo, protože bychom měli, když chceme růst, prostě v čemkoliv, v jakýkoliv činnosti se zlepšovat, tak musíme pořád atakovat tu naši zónu komfortu, že by to mělo být zhruba tak 5%, že bychom to neměli přetěžovat. Jo. Jo, ale problém je ta opička, která tomu, já tomu říkám emoční houpačka, psychologové tomu říkají emoční únos, která z nás z toho flow se snaží vytrhnout, protože takhle vypadá struktura našeho mozku. My máme logickou část, to už jsme si říkali, poměrně nová, a ta má rychlost 1, ten neokortex. Pak je ta opička, ta je tu odjakživa, a pokud vlastně my jsme v situaci, kterou dobře známe, tak nás řídí logická část toho mozku. Pokud je ta situace nová, tak to přebírá opička, protože musí určit, jestli ta situace je bezpečná nebo ne. Aby to mohla určit, tak se musí poradit s podvědomím. Podvědomí je počítač, do kterého se nahrává úplně všechno, co vidíme, slyšíme, prožijeme. Já vám dám příklad u nás doma. Jo? Prostě moje manželka, který doma říkáme velitelka, asi víte proč, protože ona je fakt hustá. To je můj mentální kouč jako velitelka. Tak velitelka je cholerik, jako jo, prostě. Ona se ráno zbudí prostě a my víme, že dá někomu čočku. Nevíme, kdo to bude, v kolik hodin a za co, ale víme, že to přijde prostě, jo. A zatímco, takže to je ta opička, jo, a zatímco prostě ten cholerik se vyřve a za 5 minut se vrátí do flow, tak normální člověk je celý den v prdeli z toho, co ten cholerik řekl, jo. Ale takže neberte to tak vážně, prostě. Když třeba velitelka mě říká, už jdi do hajzlu, tak já tam slyším, miluji tě, ale říkám ti to svými slovy. Protože to je cholerik, jo, jako, to, jako cholerik je to v pohodě. Tak a teďka dámy, teďka vážně. Představte si situaci, vaše dítě je ve flow a počítá skvěle vlastně písemku z matematiky. Přijde ten učitel a říká, už máte jenom 10 minut. Co myslíte, že se stane s tou opičkou v té dětské hlavičce? Začne skákat, přesně tak, jo. Začne skákat, co mám dělat, už je tady jenom 10 minut. Pokud to dítě spočítalo v přípravě dostatečný počet příkladů, tak ten počítač sklidní tu opičku, protože jí řekne, za 10 minut spočítej ještě tyto 2 příklady a dítě se vrátí do flow a jede dál. Pokud to tak není, nespočítá už vůbec nic. Příklad ze sportu. Roger Federer je tenista, který odvrátil v dějinách tenisu největší počet matchballů, protože on hraje až 90% toho výkonu je ve flow. Jo. Takže když má na něj jeho soupeř matchball, opička skáče, co mám dělat, další matchball. Komputer řekne, takových matchballů si odvrátil 20 tisíc, prostě sklidní opičku, on se vrátí zpátky do flow a jede to dál. Teďka vám řeknu nějaký jednoduchý finty, abyste měli pro vaše děti vlastně, když jsou nervózní, jo? Protože teďka já to nebylo z neúcty ke Katce, že jsem tady mačkal ten telefon, ale já koučuji na dálku jeden z párů, protože v Čechách běží Stardance a já mám jeden pár vlastně Svoboda Lálová a Lálová říkal, že má strach, tak se jí musel dát právě nějaký finty, tak jsem se na to vzpomněl, jako. Tak, zkusíme si prostě to, nádech nosem a výdech, jo, zkusíme. Tak a řekněte mi, o čem jste přemýšleli. O ničem, o Stardance, dobrý, ale, no tak to je taky o ničem, že jo, jako. Ne, jde o to, prostě, že jste byli tady a teď, protože dech je vždycky tady a teď. Dech je velká zbraň proti opičce. My kdybychom svěřili opičce dech, tak ta opice by vám říkala, když si dejchal před 3 minutama, nebo další nádech a výdech za 4 minuty. Já to tady zkusím upevnit, ono to půjde snad. Jo, no, to je jedno, nejde. Dobrý. Takže dech je velmi důležitá zbraň na tu opičku. A já vám dám jednu techniku pro děti, kterou si můžou trénovat vlastně. A teďka, proč vlastně je možný tím dechem zkrotit tu opičku? My jsme si řekli, že stres se projevuje mělkým dechem, tepová frekvence jde nahoru. V momentě, kdy já jsem schopen té opičce ukázat,
že dech už je normální, že ten dech je pravidelný, tak ona si myslí, že nebezpečí pominulo, lvi, tygři šli spát a jde taky spát. Jo? A teď si zkusíme ten dech v boxu. Budeme na čtyři vždycky všechno dělat nosem, protože nos vlastně tady inicializuje dechání do břicha, jo? Což je vlastně parasympatetikus, nervový systém, který jde proti tomu stresu, který mu zabraňuje. Takže nádech i výdech vždycky nosem, jo? Tak já vám řeknu, co budeme dělat. Na čtyři se nadechneme, na čtyři budeme zadržovat, na čtyři vydechneme a na čtyři budeme zadržovat. Uděláme si jedno kolečko. Takže nádech, dva, tři, čtyři, držíme, dva, tři, čtyři, výdech, dva, tři, čtyři, držíme, dva, tři, čtyři, jo? Když si to uděláte čtyřikrát, tak se sklidníte. Můžete to trénovat i mimo, jo? Ty děti, když si tohle uvědomí, nám píšou prostě děti, že spočítala písemku nebo že vyhrál tenisový turnaj díky tomu dechu. Můžou si i říkat, ono to je jako taková sranda, že se tomu začnou smát, dávám svoji opičce banán. Dávám svoji opičce banán. Když jí dáte opici 5 banánů, tak spí, je to pravda, jo? Je to tak, jo? Potom ještě jedna věc, pokud vlastně jste nervózní nebo najednou, to, co já třeba dělám se sportovcema, když ztratějí teďka momentální bod, no tak co to je, že jo? Je negativní myšlenka, která způsobí vlastně negativní emoce a okamžitě ta energie jde dolů. Tak já jim říkám, tak si stoupněte prostě jako vítěz a řekněte si několikrát za sebou, tak zase nádech, to dám, to dám. To dám. Ono to vlastně přerazí, tu negativní myšlenku, jo, protože když to už by bylo zase na další přednášku, jo, ale my nejsme naše myšlenka. My pořád přemýšlíme a velmi málo přemýšlíme o našem přemýšlení. Protože zkuste si někdy udělat to, když se nebudete cítit dobře, se jenom zastavit a podívat se vlastně naproti tomu, co tu negativní myšlenku způsobilo. A zasmějete se tomu kolikrát, protože je to nějaká prkotina, nějaká blbost, jo. Tak, takže jo, a teď ještě, abych to, takže z toho, co jsem vám řekl, je jasný, že je velmi důležitý, co se do toho podvědomí ukládá. A to jsou ty techniky, co jsem vám tady říkal, vlastně zpětná vazba a tak dále, co to dítě slyší. Ale potom, co to dítě dělá. Čím víc to dítě dělá věci, na který má přirozený talent, tím rychleji se ty synapse vlastně propojují a dochází k té mielinizaci a tím lepší informace má ten počítač prostě, jo. A tím je větší šance, že ten člověk zůstane v tom flow, jo, že jo, a prostě o tomhle s tom to celý je. Protože v tom, ten počítač, vaše podvědomí je nejvíc otevřený, když je v alfě nebo v tetě. Jo. Proto je důvod, jako lidi, kteří jsou pod stresem, tak nemůžou být kreativní. Lidi skoro nikdy nic nevymyslejí v kanceláři. Jo. Já jsem prostě vymyslel věci v sauně, na záchodě, prostě při běhu, ale no, na záchodě jak kdy teda, ale někdy, jo, jako, ono záleží prostě, to tady nebudeme rozebírat. Tak, teďka to je Káti asi, že jo, ještě? Tady ještě na závěr máme jenom pár informací právě k aktivitám, které tady děláme, ať už na Slovensku nebo v Čechách. Jednak to jsou celodenní kurzy pro rodiče a děti, to je vždycky od 9 do 4 hodin. Je to pro děti teda jedna kategorie zhruba od těch 8-9 let do 14 let. To je jednak z kategorií, druhou máme pro středoškoláky, to znamená tak od těch 15 vejš, takže i pro studenty. Tam samozřejmě není povinné, aby přišli s rodičem, ale doporučujeme to vždycky, protože máme takovou zkušenost super i ze studenty, že když tam přijdou s rodiči, tak zpočátku je to takový ten voprus, že musí jít s rodičem na nějaké školení, ale většinou se dokážeme nějakým způsobem kamarádským získat a většinou potom ta zpětná vazba i od těch studentů, i od těch rodičů je super i v tom, že tam vlastně strávili ten den společně, vrací se k těm tématům a tak dále. Takže to je jedna forma, potom máme letní víkendové kempy, to teda teď přes zimu není, ale v létě nebo na jaře děláme vždycky od pátku do neděle. Vždycky na těch kurzech je kolem 15 až 20 dětí, více ne, aby jsme se jim mohli věnovat i individuálně. Na tom kempu je to vlastně, to vychází z toho klasického kurzu celodenního, ale je to obohaceno ještě o různé aktivity venku. Máme tam vždycky ještě nějaké pomocné lektory sebou, takže s dětmi děláme dětskou jogu, cvičíme, sportujeme, hrají spíš hry. Všechno je to s tím, že pracujeme samozřejmě s opičkou, abychom jim to vysvětlili, ale takovou hravou formou, aby je to bavilo. Takže to jsou kempy, pak máme kurzy i pro rodiče. Ty vznikly vlastně potom na základě toho, pokud má rodič mladší dítě, které ještě nemůže na náš kurz, nebo se chystá mít miminko, nebo tam chodí i třeba prarodiče, měli jsme tam teď nedávno dvě tchýně a tak dále, takže to je vlastně pro všechny, nebo i učitele, tak to je kurz pro rodiče, ten je teda půldenní a tam rozebíráme taky tady ty témata, ale více do hloubky, jak vést děti. A stejný kurz je vlastně i v online formě, nebo podobný kurz, který obsahuje ty
jednotlivé témata, které jsou v tom kurzu pro rodiče. Takže tolik asi k tomu. Ještě já možná tady... ještě řeknu, 24.11. já učím kurz v Bratislavě pro dospělé. Když tak je to, tady je vlastně Dáša Černá i s knihama a ještě, kdybyste někdo měl zájem, ono to je dost na poslední chvíli, ale tak vlastně zítra učíme tady v Košicích kurz pro 9 až tady 15. Tady v hotelu Košice. Je možný kurz. I 8letý, protože to jako když ten test vyplní, jo, v tom... Jednak je možnost tam přijít i s dítětem, které by se teda muselo ještě dneska nebo zítra ráno vyplnit test, ale to je, který je součástí toho minut, kurzu, no. Ale ten dětský je tak na 10 minut, takže to není až takový problém, to se dá určitě, anebo jsme dávali možnost, když tak veškeré informace tady, ale chtěli jsme dát možnost i speciálně tady pro právě konferenci Umění být ženou, tak že tam bude nějaká speciální nabídka, jednak v ceně snížené a jednak v tom, že může přijít i jenom rodič. Normálně to děláme vždycky jenom rodič s dítětem, ale pokud by měl někdo zájem přijít vlastně jenom na náslech, tak je ta možnost taky, když už jsme tady, tak abychom vám to umožnili. Takže to když tak informace tady. A ještě úplně na závěr, tam máme videjko právě z dětského kempu, abyste možná trošičku nasáli atmosféru nebo si dovedli představit, jak takový kemp s námi vypadá. Tak, nevím, jestli na to ale uvidíte. Asi tohle to možná dáme dolů, že jo? No, to dám dolů, dobrý, počkej. Pohodě. Tak, já myslím, že ještě máme zhruba 5-7 minut, jestli se chcete na něco zeptat. Tady máme mikrofon s kolegyně. Ano. Já bych som velmi rada počula nějaký konkrétní případ v případě dieťaťa, že ako ho teda motivovať, alebo ako mu to ukázať správným smerom, že napríklad mám 7-ročnú dcerku, ktorej nejde matematika. Áno. A že ako, teda nedávam jej najavo, že to teda nepalí. Má to po mne v tejto matematike, ale nedávam jej to najavo, ale fakt trpím pri tom a neviem, ako jej mám pomôcť, že tak nepoviem jej, že v tom tupá, ale ako jej mám pomôcť, aby sa tým poprípade netrapila, alebo to neriešiť s ňou, alebo že... Sú dve možnosti, jo. Buď vlastne... buď to opravdu není její talent, a pak je dobrý se to naučit na určitou úroveň, ale prostě nebude z ní matematik. Konec konců, já jsem vystudovaný matematik a měl jsem na starosti biznis 25 miliard dolarů přes 20 tisíc lidí a na to vám stačí trojčlenka, což je ve čtvrtý třídě, myslím, že se to probírá. Abyste si jako nemysleli, že to je dělat jako šéf a že je nějaký sofistikovaný. To je o lidech, to není o matematice. Jo, ale zpátky k tomu, takže je to jedna možnost. A druhá možnost je, že vlastně je klidně možný, že by se to mohla učit jiným způsobem. Jo? Já dám příklad. My, když začínáme seminář, tak Katka tam dává dětem 8 ozubených kol. Jo? A řekne jim, to první se točí doprava, řekněte nám, jak se točí to poslední. A i na téhle jednoduché hádance je vidět, že v podstatě existují dva druhy žáků. Vizuální, který si to roztočí a zjistí podle toho, jo, roztočí je všechny v hlavě, jak se točí to poslední, a nebo logický,
který si řeknou, první se točí doleva, druhý doprava, tak určím, jestli to poslední je sudý nebo lichý a podle toho to udělám. Jo. Takže to je, tohle je otázka. A to mi ukazujeme, že ta cesta učení je jakoby jiná, no, ale ten výsledek můžou mít všichni správně. Protože dám vám příklad, jo. Děti mají učitele a nesnášejí na dějepis a nesnášejí dějepis, protože on do nich rve tou starou prostě metodou, ty data těch bitev se to musí naučit. Dítě ale přijde domů, prostě řekne, já nemůžu naučit zapamatovat ty data těch bitev, ale stejný dítě po večeři vyjmenuje 250 Pokémonů, kdo je s kým příbuzný, kdo komu dělá šéfa a tak dále, protože k ním mají emoční pouto, aby jsme byli spravedliví k těm učitelům. Přijde jiný učitel a začne učit dějepis, historii, jako příběh prostě, jo, jako, takže o tom to je, takže to jsou tyhle ty dvě možnosti, jo. Ale pokud by to byla ta první, tak bych ji... třeba Hejného, já nevím, no, jestli tady u vás... Profesor taky... Hejný, profesor podle Hejný. Toho, máte, učí se 30% škol a ten říká stejné věci jako my, že to dítě se dá naučit různým způsobem. Mě k tomuhle, jako mě fascinoval Reinhold Messner, to je můj kamarád poprvé, já nevím, kdo se znajímáte v horolezectví, už je mu přes 70, slezl poprvé Mount Everest bez kyslíkový bomby. A já jsem se optal v roce 2000 v Mnichově, kdy jsme se poprvé sešli, říkám, Reinholde, jak se dá nejlíp vylíst na Mount Everest a víte, co on mě odpověděl. Já říkám, jaká je nejlepší cesta na Mount Everest? Víte, co on mě odpověděl? Není nejlepší cesty. Nejlepší cestu si nese v sobě každý horolezec. Záleží, jestli má silnější ruce, nohy, jaký má styl. On říkal, ten pík, ten vrchol je stejný pro všechny, ale cesta, jak se tam dostat, je pro každýho jiná. A takhle je to i ve škole. Dítě se může jeden a ten stejný předmět naučit různě a to je právě ta metoda profesora Hejného. Někdy i třeba některým dětem pomůže to, že když to není napsáno vedle sebe, ale pod sebou, pokud jsou víc jakoby vizuální, pokud jim dělá problém třeba čtení nebo naopak nedělá, zase mají čtení rádi, tak i tohle někdy pomůže, jenom takováhle jednoduchá věc, anebo ta Hejného je zase jiný způsob, že se na to přichází vlastně sami. Tak zkusit něco takového, aspoň aby prošlo tou školou potom. Ja by som chcela spýtať podobnú otázku možno. Ja mám 4-ročného syna, ano, a chcem spýtať takú vec, že kedy začať s takými vecami, že skúšať, že čo, na čo by mal ten talent, hej? Lebo takto sa spýtam, že teraz vidím, že rád sa hýbe, hej, takže čo? Mala by som ho už teraz začať dať na ten talent, na ten tenis, hokej, plávanie, neviem čo, jogu, ale okrem toho má rád, ja neviem, že stavia, hej, z lega, tak či je to cesta, akože kedy je to, že začať to dieťa podporovať v niečom, ale nemyslím tak, že doma, hej, že dám mu tie hračky, vytvorím mu prostredie, ale už tak, že viacej. Hmm. Tam je dobrý, protože to dítě takhle malý si samozřejmě žádný test nemůže vyplnit, ale to dítě pozorovat už od útlýho mládí dokonce bejt váma, tak si to zapisuju, co to dítě vlastně takové, jo, jako žurnál, co to dítě dělá, co ho baví a tak dále, do ničeho nenutit. Dám vám příklad. Naši kamarádi vlastně, Denisa Rosová, mistrně Evropy v atletice a její manžel, toho trénuji já, Helcelet Adam, taky je desetibojař, byl na druhém vlastně místě na Evropě, tak mají Evelínku, ty asi 5 nebo 6 měsíců a tam je jasně vidět, protože to dítě je strašně pohyblivý, že to šlo hnedka ty geny z první liny, že to má, že se to tam prostě trefilo, že to tam jako bude, protože ona byla i na tom, že jo, když jsme dělali křest, oni nám křtili tu knihu a tak, jo. Takže určitě pozorovat, nenutit, jo. Až to dítě si řekne, že chce chodit na kroužky a tak dále, dobrý. Teďka, co se, no už je tohleto pryč, tak já vám to vysvětlím takhle. Co vlastně se děje? Ty talenty, které ty děti mají, tak jsou vlastně obecní. Třeba řeknu věc, představivost je talent. Jo? Adela má třeba taky prostě, že jo, ona to má connectedness, nemá přímo to, ale to je ta když chcete prostě být jako vynalézavý, což v podstatě ta connectedness je, tak to je i o představivosti. Tak se může, ty děti to mají takhle, ty obecní talenty, a teďka si je testujou třeba na těch kroužcích na různé činnosti. A kde je ty činnosti nejvíc baví, tam dochází k tomu flow a to pak chtějí dělat. Jo. A někdy to trvá, tohleto testování, klidně do 20 let. David Svoboda, to byl můj první sportovec, kterým jsem dělal ten jak bude tancovat dneska Stardance, tak vlastně začal dělat pětiboj až v 17 letech. Jako jo. A tam se, co se děje v té hlavě, je to, že ty, když se pak ty děti rozmyslej, tak ty synapse, které reprezentují ty činnosti, vlastně, na které se rozmyslej, tak se jako posilujou. A ty, který odložej, tak se zeslabějí. Vlastně tomu se říká pruning. Jako, jo, Já využiju toho, že se Honza nadechnul teďko. A
Ještě. Já jsem zvyklý z domů prostě. Jako. Zadeš je ve flow, velitel, tak... když mluví, tak jako velitelka mě tak 90... Tak já využiju toho, že se Honza nadechnul ještě jo, jednou. Dobře. Než začne mluvit o velitelce, protože to už bude konec všem dotazům. Upozorňuji, ne, nebude, až nebude. Začne příběh tak... o velitelce. Jenom my jsme spíš zastánci, ať si opravdu ty dítě, to dítě toho zkouší co nejvíce tady v tom raném věku. Že to není tak, že pokud by nezačalo ve 4 letech hrát ten sport, že v něm nemůže nikdy uspět. Úplně to tak není. Naopak, když ho tlačí moc ten rodič a promítá tam nějaký svůj jakoby třeba sen, že opravdu tohle musí dělat, tohle já jsem nedělal, nebo já jsem to dělal taky, on, jemu to půjde taky, tak to dítě si k tomu právě dost často třeba ztratí tu emoční vazbu a pak ho to přestane úplně bavit, nemá z toho tu radost. Takže si zkoušet, samozřejmě nedělat to zase tak, to je další extrém, když vidíme, že to dítě jednou ho to nebavilo, přijde z tréninku a že ho to nebaví, tak neříct, aha, ježiš, tobě to nebaví, tak už tam nikdy nechoď. Samozřejmě je to záleží na individualitě toho dítěte, protože někdy mu něco přelítne přes nos, nebo ho tam zrovna někdo strčil, přitom ten sport třeba má rádo, jo, takže ne reagovat zas tak impulzivně, že šlapat zase po špičkách kolem toho dítěte, ale ať si zkouší toho, co nejvíc. Ono si potom většinou vybere. A zkoušejte fakt, když to dítě je úplně jakoby bez sebe, když je tady a teď co nejvíc, tak tohle to sledovat. Tak ještě, no. Čo zase tady? Jako v Praze nám to taky takhle furt přerušovala, že už musíme, že už jako máme jít domů. Urobili si taky prieskum, abyste by věděli, ako ne, bylo řekni, asi řekni, odpovědět. Řekni, řekni, ty se šéfova. Tam je otázka, tu je otázka, tu jsou dvě otázky. A ještě Marcela a Saša chtějí něco říct. Taky ty je už jo? Ne. Takže máme 4... Ne, ale myslím na to, jako na ten závěr, to, aby se ano, na to nezapomnělo. Dobře, čiže máme 4 posledné otázky. Dobré, dobré. Nech se páči. Já tak já vám ještě něco řeknu. Proč? Proč vlastně třeba já mám ke Slovensku silný emoční pouto, protože můj dětský potenciál odemkla jedna Slovenka, když mě bylo 15 a jí bylo 19, jako, jmenovala se Věrka a Věrka vždycky říkala, Janko, ten sex nic moc, ale ty keci, to je super, jako. Tak a teďka... tak a teďka šéfová tu otázku, no. Ja sa chcem spýtať presne v súvislosti s tým športom. Tiež mám 7-ročnú a boli sme na takom športovom dni a strašne sa tam zapáčil basketbal, ale 2 hodiny sme ju neotrhli, proste hádzala tie koše. V tej chvíli sme museli skúpiť gatie, tričko, prosto všetko a začala chodiť na basketbal. Lenže na nejakej 2., 3. hodine zistila, že napreduje pomalšie ako ostatné deti a strašne ju to demotivovalo. Ona vlastne pred 4. tréningom sa rozplakala a povedala, že ona tam už nechce ísť. Ja som povedala, dobre. Ale bolo mi to ľúto kvôli nej, lebo som videla, že ten basketbal ju baví, ale že je prosto nešťastná z toho, že nenapreduje tak ako tie ostatné deti. Ako by som ju vedela motivovať? Ja ako hovorím, nie je to niečo, čo by nechcela. Chce to ona, ale je vlastne, brzdí ju to, že nestíha za tými deťmi. A nestačilo jej vysvetliť, že oni chodia o mesiac dlhšie, tak to dobehneš. Prosto. A co nieco iného? Určite nieco jí tam třeba pôjde skúsiť to dát, na, že jí pôjde třeba střelba, nebo naopak bude menší, obratnější. Katka inak hrála ligu basketu. Ja som hrála taky 10 let basket, taky som začínala v tomhle tom věku zhruba. Takže dlouhý roky som hrála, ale skúsiť najít nieco, když dobře nejseš nej... To je vlastně s těma slabinama a silnýma stránkama. Pro tebe to může být třeba trošku slabina, že budeš třeba pomalejší. Jestli to je jenom tréninkem, nevím, nebo bude třeba trošku pomalejší než některá ona, z těch... Ona roky tancuje ľudové tance, nemá s tím prostě problém, aj dnes je na soustředění, nemá problém s tím, že by nechcela, ale... Takže to, pohybově ale... nadaná je... Netuším pokom, ale... No, ale ide o to, že jej sa ten basketbal páči, ale prosto ten tréning, a neviem, či nie je cesta, lebo vlastne ona tým, že tých detí je viac, tak musí robiť to, čo vlastne nemôže sa venovať ten tréner len jej. Hej, ale ľúto mi je z toho dôvodu, že proste chcela by, ale demotivuje ju to, že nie je taká šikovná. Najít něco, co by práve motivovalo nebo inspirovalo, že tam bude chodiť ráda, ať už to sú třeba kamarádky. Ja som tam měla třeba spoustu spoluhráček v tomhle věku, kterým to taky třeba úplne nešlo, ale my sme tam, nebo já zrovna... Katce to šlo, ona byla kapitánka, ona je skromná na rozdíl ode mě. Takže ne to, ale já jsem tam měla zase kamarádky, kterým to třeba tolik nešlo, ale chodili jsme tam kvůli sobě, jakoby kvůli té podpoře tomu kamarádství. Mm-hmm. Já teraz do toho skočím trošku, lebo já vnímám už, že keď začínou být otázky velmi konkrétné a ostatních to až tak nezaujíma, tak se začnu mrvit, takže já len do toho... Mrvit? Co to je? To ne, řekni mi, mrvič. Co je mrvit. To je tak, jakože se tak... Jo, mrvit. Já myslím něco horšího, tak to je dobrý, jak to je dobrý. Boh vie, pomože ty to ženy hodinu a pol nerozumejú. Zase jsem se něco naučil novýho. Nie, ale do toho ja vstupím, že nemôže byť napríklad motivácia. Ja si pamätám, že mne napríklad mama v takejto situácii povedala, že môžem v sebe objaviť ten potenciál, že dokážem napríklad vydržať a nevzdať sa,
A to mňa napríklad veľmi motivovalo. Áno. A toto mne zaujíma. Dobre, tak v tom prípade, bohužiaľ, asi je to beznadený prípad. Ideme ďalej. Ja som to uzavrela, ale prepáčte. Ale myslím si, že už len z tej prednášky ste si podľa mňa dnes niečo odniesli, čo vám ťukne v tom momente, keď s ňou budete komunikovať a že sa to niekam posunie. Nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa chcela spýtať, tiež mám takú špecifickú trošku vec. Mám 4 deti. Môj najstarší má 6,5 roka a my sme zmiešaná rodina, takže hovoríme viacerými jazykmi. A máme problém so slovenčinou trošku. Náš najstarší proste nechce veľmi hovoriť slovensky. Ako on bude robiť všetko možno preto, aby ti odpovedal anglicky, španielsky, taliansky, ale jednoducho slovenčina, ako snaží sa od toho uísť. Chodí do škôlky a vidím, že už na nás začínajú tlačiť kvôli tomu. A ja vidím, že čím viac tým ďalej zablokovaný z toho. Neviem, ako to mám uhrať. Či mi viete povedať, ako... A co tak nenápadne, ako pouštět pohádky, písničky, takový tyhle... Dávat je do nějakého prostředí, ale tohle je u dětí normální. Moje dcera jako jeden čas nechtěla vůbec mluvit česky, když jsme byli v Německu, mluvila anglicky pořád. A nebo nějakého kamaráda, začala, co mluví jako, slovensky. Jo. Aby ho to přinutilo, jakoby najít a do, to prostředí kamarády. Je to prostředí... Albo je otázka, že je to vlastně také nutné to s ním riešiť, že on keď príde na to sám, že to asi bude potrebovať, tak sa možno nakopne, či? Nás už vlastne tlačia aj zo škôlky, aby sme to nejakým spôsobom riešili, aby som z ním viac proste akože riešila aj výslovnosť, aj toto, lebo on vie, ale nechce. Vyslovene nechce. Tak možno, že on cíti ten všeobecný tlak, tak možno o to skôr nechce. Hej. A ináč je to taký problém, taký myslím, že mnohé z vás toto zažívate, že deti teda doma španielsky, anglicky, len tá slovenčina, to je skrátka taký problém, ale že je to teda otázka, že či naozaj... Počkej, tohle, to byl výpadek. Protože Pepa, její táta, je můj dobrý kamarád. To byl výpadek proti Pepovi, nebo jako... Nie. No, že si říká rodiče na vás tlača a takhle. Nie, to nebylo, nie, vôbec nie. Len, či to je teda já otázka, už jsem myslel. Že či teda naozaj nepríde ten moment, alebo čakať na ten moment, tak ako v ostatných veciach, kde to dieťa samo vycíti, že to chce. Já myslím, že ano, jo, protože okamžiku nebude mít kamaráda. A pod Prahově mu tam tu slovenštinu pořád dávat, aby nezapomněl samozřejmě, aby... Ja vždy doma hovoríte po španielsky. No, tak. To je dobrý docela. Tak potom čo? No, tak to hodne pomôže. Teda. Môžeme ďalej posledné dve otázky, takže začneme tu s vami končiť. Jo. Chcem sa opýtať, vlastne vy ste spomínali, že Montessori štýl, že je niečo podobné, že je tam individuálny prístup a tam sú tie triedy rozdelené podľa veku, teda najprv sú tie zmiešané triedy 6 až 12 a chcem sa opýtať, teda aký počet tých študentov alebo tých detí je únosný pre toho učiteľa, aby sa mohol tým individuálnym štýlom im venovať? Ono je buď Montessori předškolní vzdělávání, nebo mluvíme asi spíš o škole, tak tam jsou většinou trojročí. Ono samozřejmě záleží, jsou soukromí školy Montessori typu jenom, který jenom mají prvky Montessori. Pak jsou speciální Montessori školy, nevím, jak je to teda na Slovensku, u nás v Čechách je strašný problém, že skoro žádná škola není státní Montessori. Máme v Praze asi jenom jednu, jinak jsou to všechno soukromé školy. Ale abych se vrátila na začátek, tak většinou je to trojročí, kde teda děti jsou první až třetí třída spojená, pak je vlastně čtvrtá až šestá a další 7. až 9., kde mně tohle přijde třeba strašně super, protože oni mají možnost se učit jeden od druhého, ten mladší od staršího, tudíž oni to nejsou vyloženě učitelé, oni se říkají průvodci a ty průvodci vlastně opravdu ty děti provádí a oni strašně často spolupracují spolu, protože tam v té třídě mají i starší dítě, které třeba už něco umí a učí to toho nejmladšího, tím pádem to starší si to zopakuje, mnohem lépe si to samo vlastně nějakým způsobem zafixuje nebo zapamatuje. Ověří si ty informace, naučí to toho menšího, kolikrát si to umějí i sami mezi sebou daleko líp vysvětlit, než co dokáže ten učitel, což není třeba chyba učitele, ale ty děti si to prostě vysvětlí. Takže kolikrát ten průvodce jako takový tam není až tak potřeba. Samozřejmě musí dát nějaký řád tomu, ale když člověk přijde, to se přiznám, tak když jsem byla poprvé na nějakých náslesích ve škole, tak máte pocit, že je to úplná jako anarchie, že se tam dělá každý, co chce. Většina těch dětí leží na zemi, teď tyhle se s něčím, jako oni tomu říkají pomůcky, ale jsou to vlastně hračky, teď tenhle si hraje tamhle, ty si povídají, ty mají puštěný tady nějaký projektor, něco a máte pocit, že to je chaos, ale oni přesně vědí, co dělají. Oni vědí, jaký předmět teď mají v uvozovkách, ten předmět ještě netrvá 45 minut, ale 90, aby měli šanci opravdu se tomu zavěnovat a prolínají, mají třeba velká různá témata, prolínají ty témata různými předměty a ten průvodce tam je a většinou má třeba malou skupinku, ale té skupince se chvíli věnuje, pak se věnuje zase tamhle těm dvou, vysvětlí, co mají dělat, oni pracují už spolu a jde zase k někomu dalšímu. Takže tam je to takový jakoby organický,
ale oni fakt vědí, co mají dělat. Mně se hrozně líbí třeba i na druhém stupni, tam už je to vlastně podobný jak vysoká škola skoro. Ne, že by na ně byl takový tlak, ale oni si sami skoro vybírají, kdy se ten daný předmět budou učit. Ne, že by mohli kdykoliv, ale mají třeba na téhle škole měli vyloženě tabuly a měli, já nevím, historii nějakého 60. nebo 70. leta, 80. A teď se vybrali, jestli půjdou v pondělí od 8 nebo ve středu od 10 na to. A ten učitel má tyhle ty dva bloky. A ty samozřejmě děti občas narazily na to, že nestihli ani jedno, ale pak měli průšvih, museli se to doučit třeba v nějakém volném čase. Takže oni zjistili, že se to musí hlídat, že to nejde, že všichni už to znají, oni jediný ne, a že se to pak musí schánět. Takže je to nutí vlastně k nějakému vlastnímu řádu nebo k tomu, že si to musí hlídat. Že to není tak jako v normální škole, kde přijdou, odsedějí si to, poslechnou, většinou neposlouchají, jenom tak jedním uchem tam druhým ven a zase odejdou, takhle jim někdo dá, tady ten úkol napiš. Rodiče doma tady to vyplň, zase to přinesou, takhle odevzdají. Vůbec to nehlídá vlastně takovou tu jejich jako seberegulaci, což tady právě je. Což se mi líbilo, že si opravdu to musí hlídat ty děti a ty průvodci tam slouží k tomu, aby je pomáhali. Teď už je zase šéfová ve flow. No. Takže tak to už asi vyčerpáno. Takže jich to učí samostatnosti. Super. A tu je teraz posledná otázka. Dobré. Ano. Adela si došla na záchod mezi tím a všechno se stihlo, ne? No, já mám otázku na puberťačku. Jako na mě se, jo. Podle mě. Velitelka říká, že jsem puberťák, ale. A moje dcera má 16 a chodí na uměleckou školu. Vybrala si ju sama, talentovky, všetko super. Momentálně je teraz v období, už to trvá teda dost dlho, kedy sa jej nechce absolutně učit, nerieši nič, len Facebook, sociálne siete, Instagram a tak ďalej, lebo toto mám taký pocit, že to neodznelo. Ja by som potrebovala radu, ako toto nejako zvládať. Na jednej strane, áno, jej dávam priestor, pretože viem, že ona sa naštartuje, pôjde. Mám však pocit, že akoby prišla do nejakého obdobia leniošenia, nič nerobenia, lenivosti. A už to má teda naozaj veľký dopad aj na výsledky. S manželom sme zvažovali, aj sme prišli do nejakého praktického, do nejakej praktickej činnosti, že teda áno, najprv to bola nejaká dohoda, rozhovor s ňou, aby sme sa našli nejaký kompromis, sociálne siete, ale učenie, dobre, nešlo to, tak teda hranice, vypnúť, zobrať mobil, naučiť sa, nefunguje nič. Buďte tak dobrí, pomôžte mi. No, myslím, že veľmi dobrá posledná otázka, takže nech sa páči. Ja, že jo, koučuju jednu z nejlepších českých youtuberek, takže to znám zase, ne, vážne, ty technologie sú tady a tohle je první generace, ktorá rozumí a využívá ty technologie lépe než ta naše, jo, ako ty mladí, to tak je, takže to tady zůstane. Ja si myslím, že je potřeba najít nějaký rozumný kompromis, my tomu říkáme digitální hygiena, kdy vlastně ty zařízení jsou zapnutý a kdy jsou vypnutý a opravdu jí vysvětlit to, že když se tím nebude živit, YouTube, jako youtubeři budou, ale těch tak, jako, který se tím budou živit, Gogo například, ten se tím živit, těch asi moc nebude, takže je to spíš v tom sociálním prostoru, jo, že komunikuje s kamarádem a tak dále, tak nich moc není a aby prostě se vzdělávala, jo, protože to, co pak bude dělat, je vlastně to, co jí bude živit. Jo. Protože kolikže jí je? 16? 16 let? Tak to samozřejmě je vždycky takový složitý období, ale takhle, jako ty děti jsou tvrdohlaví a jako prostě nemá smysl dělat tohle, to spíš prostě... Už nějaký pozitivní vzor třeba najít, nenápadně, no. A co kdyby třeba píše ráda a tak, kdyby na těch sociálních médiích začala dělat nějaký blog a takové věci? Nebo co jí baví? Už jsem zase odešla s mikrofonem od vás. A když teraz hovoríte, že už všade brávate, neinšpirujete ju príliš? Že či není už taká, že možno... že už jako, že má už... Adelu vezmeme pak na jeviště příště, už, protože ta v tom jede už, jako, no jasně. Nie je to stále, já rešpektujem zase aj to, kedy je dosť, ona mi to dá vedieť. Jasně. Pravidelne každý rok chodí na nejaké tábory, robí už aj animátorku, naozaj umelecká tvorba, je to tam všetko, teraz by mala ísť dokonca do Bratislavy nahrávať, hej, proste benefičný koncert, ale celý čas je to vlastne o tom, ona má talent, ona ho rozvíja, len na iné vedomosti, ako je napríklad, ako ste spomínali, dejepis, hej, a iné, hej, veci, ktoré sa musí učiť.
je to práve to slovičko musí. Ona tam cíti tlak. Ona, A tej umeleckej tvorbe, to, na čo je nadaná, to, v čom je teda talentovaná, tomu sa venuje? Tomu sa venuje, ale vždy je to takým, pod takým rúškom toho tlaku. Nejaká umelecká škola přímo? Na tej škole, kde ona chodí, súkromné konzervatórium, tak oni majú každý štvrt rok. Na niektorých konzervatóriách majú polročné. U nich to majú tak, že majú štvrtročné hodnotenia, aby dávame stále spätnú väzbu. Ako si na tom, poď, napreduj, rozvíjame tvoj talent a tak ďalej. A pre mňa je to vlastne tlak. No dobre. No a já bych tomu nechal nějakou dobu, protože tohle je fakt složitý období. A to, co jste že vy jste nejdřív řekla, že to má všechno na salámu, ale zase dělá spoustu věcí, jako jo, tak bych to asi nějakou dobu bych tomu ještě nechal. No to může být jenom opravdu nějaký období, kdy čeká na nějaký impuls, až jí něco zaujme, ať už to bude třeba kamarád, že jí řekne, že něco dělá, nebo nějaký kluk ideálně, že jí pro něco natchne. A může se to jakoby okamžitě změnit, zvlášť v tomhle věku. A taky si myslím, já jsem právě čekala, že nedělá jako vůbec nic, že sedí jenom doma, ne, jak říkáte, jak organizuje, animuje a tak, tak myslím, že tak. V pohodě, že to bude nějaký období. Ještě má i frajera. Pane no, Bože. No to je tak nějak normální v 16 letech, že má no, frajera. No už se nám to tu jako, rozpadávalo, že některé dobře. Dámy odcházají, takže... No, přátelé, my vám strašně musíme poděkovat, přejeme vám i vašim dětem hodně štěstí a úspěchu. My vždycky říkáme, jak to říkáme, že vaše děti se narodily jako kandidáti na to, aby prožili svůj vlastní autentický život a proto... Proto jim pomozte odemknout ten jejich potenciál. Protože svět je plný kopií, ale jenom originály píšou historii a my chceme taky poděkovat tady těm třem originálům, Marcelce, Saše a Adéle, protože tohle je fantastická konference a rádi sem zase přijedeme. Mějte se moc hezky, na shledanou. Takže a toto je potlesk pre vás, pre Jana Milfajta a Katku Novotnu.